A přátelé, kamarádi, diváci, já vás zdravím, zdravím všechny své věrné, ale samozřejmě zdravím i všechny nováčky, pokud se někteří mezi vámi najdou. Zdravím všechny u dalšího průchodu, respektive u další části průchodu a snažení se teda vylevlit další postavu. Ve čtvrté sezóně je to Barbar, je to Whirlwind Barbar, to asi všichni už jste poznali. A dneska je teda na cestě optimalizace, zase další vlastně taková inventura. Nechával jsem to schválně až na tenhle ten díl, abyste viděli i ty myšlenkové pochody, které já zatím mám. Nejenom, aby to mohlo pomoct nějakým způsobem vás pochopit to, co já tady dělám, ale hlavně zároveň i mě, protože já tady sázím na vás jako komunitu, s čímž vlastně ruku v ruce jde to, že mi teoreticky můžete pomoct, tak případně kdybyste s nějakýma těma volbama nebo mýma volbama úplně nesouhlasili, tak máte možnost mi potom do komentářů napsat, že to třeba vnímáte jinak, nebo že by to bylo zkrátka jinak lepší. Tak a co teda dneska? Uděláme inventuru a pak bych šel farmit toho Zíra, potažmo teda i nějaký ty glyfy, protože ještě tady nějaký prostor je. Těma glyfama já teoreticky můžu začít, mám tady 11 bodíků, takže tady je co dělat. Máme tady teda Berserking, Damage to Elites, to určitě vezmeme. A pak se půjde vlastně tudy, takže pro mě bude výrazně lepší vzít to přes tu sílu tady, vzít si tu nejdřív legendární nodu, protože tam je Berserking. A pak se pojede teda sem a z toho boardu já potom ujedu tady dolů, protože tady je taky Damage while Berserking. Takže to projedu vlastně tady tudy a podle toho, kam se potom dál dostaneme nebo co bude potřeba, tak se rozhodnu. Rozhodnu potom později. Takže mám tady nějaký předměty připravený ještě od minula. Nějaký předměty mám dokonce i v bedně, jak jste měli možnost vidět. Takže tady jsou celkem asi jasný věci, jasný volby, které já budu chtít. Tou jednou je Tybalt's Will, tou druhou je Azure Wrath, tou nevím kolikátou, ne, nevím, co tady ještě, teoreticky bych mohl možná něco vzít, ale nejsem si tak stoprocentně jistý. Basic skill určitě ne, Frostburny tady jsou, ale tím, no i když, ale asi ne, asi to nemá smysl Frostburny, je tam attack speed, který ale mi nepomáhá. Protože vlastně vy, když dáváte Whirlwind, tak ten Whirlwind vlastně netěží z attack speedu, takže vlastně nepotřebujete attack speed na tomhletom buildu, což je pro mě docela dobrý a chci taky vyměnit ten build nebo změnit ten build tak, abych nepoužíval critical strike, ale abych používal vulnerable damage, protože jsem si tak nějak uvědomil v průběhu toho předchozího natáčení a potažmo teda po něm, když jsem uploadoval, že já vlastně nějaký garantovaný vulnerable na tomhletom buildu mám, takže by vůbec nebylo od věci, kdybych ten vulnerable trošičku popotáhnul. Byť tam critical strike je taky, ale ten vulnerable přece jenom bude dávat damage větší. A taky jsem se zamyslel vlastně nad tím damage versus distant enemies. Ptal jsem se vás do komentářů vlastně, abyste mi napsali, jestli distant enemies budou fungovat na těch Dust Devilech. Je pravda, že asi fungujou s největší pravděpodobností, ale problém je vlastně ten, že vy s tím Barbarem ty Dust Devily chcete používat tak, že vlastně tím, jak zaútočíte na toho nepřítele, na blízko, tak z něj vyletí, nebo z vás vyletí ten Dust Devil a stejně na stejnou vzdálenost vlastně vy trefíte toho Dust Devila. To znamená, že vlastně ten Dust Devil toho nepřítele ve většině případů bude trefovat tak blízko, že byste na něj dosáhli milý zbraní a tím pádem ta hra to považuje jako nepřítele, který je close, který je u vás blízko. Takže tam by to potom vlastně nefungovalo. Takže ten důvod je potom teda ten radši vzít si normálně damage to close enemies, protože máte zkrátka větší jistotu, že ten damage dáte. Tak, Jens Blessings si teoreticky můžu vzít, nad tím jsem taky uvažoval, protože tam se mi vlastně budou používat znova ty skilly, který mám teda na tom, na cooldownu, takže ty některé shouty se budou používat častěji, když je budu mít na tom, na baru. Tady máme co? Core skill banishment, resource critical, overpower mě nezajímá. Přemýšlím ještě, jestli bych tady nebylo něco zajímavého, tady je akorát ultimátka, to úplně asi ne. Soulbrand je bariéra, Razorplate určitě ne, děkuji, tam bych chtěl spíš ten
Harogat, nevím, jak se to jmenovalo, nějak Harogat něco, ale to padá tuším ze Zíra, takže Zír je právě dneska ten hlavní cíl, co se týče teda bossů. A pak tady máme ještě nějaký předměty. Asi nejdřív projdu ty, který mám teda v inventáři. To znamená, nasadím si nejdřív tyhle ty tři předměty, protože vím, že ty chci určitě. Nechám si tady teda co? Lucky hit, bleeding, enemy, whirlwind, critical strike, chance. Critical strike, grants, jo. Takže ten crit já nepotřebuju, to tak nutně. Tady to stejný, to znamená... Damage with bleeding, jo. Damaging bleeding, vulnerable chance, up to chance to stun them, jo. Takže tohleto bych tam teoreticky někam mohl dát, ale samozřejmě tady ty dazdevilové tam 100% zůstanou. Nicméně, teď se mrkneme teda na ty další věci. Nechával jsem si tam schválně ten prostor kvůli dalším věcem. Právě tady je Shadow Resist a tak dál. Že tady právě, když budu potřebovat teďka vyřešit ty rezistence, tak abych měl tu možnost. Tady určitě nebylo asi nic moc extra zajímavého, ale to neznamená, že by tady teda něco zajímavého bylo. To určitě moc teda ne, ale jako lepší helmu asi teďka úplně nemám. Samozřejmě tam by bylo super, kdyby se člověk měl možnost dostat k shakeu, že jo, k Harlequin's Crestu. Nicméně teda tenhle armor ne. Cold resisty, to by šlo, impairment budu muset teda změnit. Takže tam dám tohle. Tady jsou fire resisty, aha, počkat, tak já jsem to měl takhle, jo, já jsem přišel vlastně o cold resisty ty resisty budu muset samozřejmě nějak teďka výrazně řešit, protože já vlastně nevím, tohle chci, protože já vlastně nevím, jak to bude teďka vypadat. Že? Tady je crit a damage, tady je taky crit strike damage, maximum life. To bude lepší tahle sekira. A místo kritikálu tam dát vulnerable nebo něco. To znamená, tohle nechci. Pak se uvidí. Tady je taky kryt. A kryty já právě nepotřebuju. Já jsem to tady asi pravděpodobně nechal, jenom co jsem tam tak rychle minule sebral. Hele, tady je kryt, tady je vulnerable. Tohle by šlo, tohle je lepší. Takhle. No, tady je třeba kritikál a damage, ale ten kritikál, jak už jsem říkal, mně se právě na tom, na těch věcech nehodí, takže ani tenhle prsten pro mě není tak zásadní. A s tou sílou vlastně tak já asi nepotřebuju jako vůbec. Takže to je jedna takováhle drobnůstka. Ten armor přemýšlím, no, cold resisty, jako jak já to jako vyřeším. Uvidíme, tady já teda můžu rozdělat tohle. Taky blbý, že vy nevidíte tu ikonku toho vylepšení, toho affixu. Tady by bylo dobrý, kdyby ta hra vám to vlastně jako ukázala, že jako hele, tady sice je to odpad, ale je tam legendární aspekt, který můžeš vylepšit. A to ta hra taky nedělá, takže to je trochu nepříjemný. A lepší gemíky vlastně až jsou od 90, že jo? Jo, je to tak, takže na to já si stejně musím počkat. Pravděpodobně teda jenom salvagenu tohle a budu chtít teda vytvořit i ty flawless safíry potom později, ale ještě jsme pořád ve fázi, kdy to tady teďka musím prokouknout, projet. Maximum life per second fire resist. No, ta je sice krásný, ale já používám Jens Blessing asi je pořád lepší. Přece jenom je tam i damage reduction from close enemies, takže to se hodně hodí. No, to asi měnit nebudeme.
Tak, máme tady Shadow a Crit a inteligenci. To je blbý, protože já Crit nepotřebuju. Hele, tady je Overpower, to by teoreticky šlo, ale i Attack Speed, který já ale, jak jsem říkal, nepotřebuju. Takže nic moc. Hele, tohle není vůbec špatný amulet. Amulet já mám. Damage to close poison, critical. Aha, takže amulet já úplně nutně tenhle ten nepotřebuju. Já se jenom tady v rychlosti podívám vedle, co já tam mám hozený za amulet. Obyč amulet, jo. Takže na amuletu mi teďka tolik. Respektive nezáleží, ale záleží, protože chci nějaký, že jo, který mám uložený ideálně. To znamená, tenhle ten s tím movement speedem je velmi, velmi dobrý. Ten bych teda vzít měl. Takhle. Dám si ho takhle bokem, abych nezapomněl na to, jaký tam chci ty legendární aspekty. No a to je, co se týče teda výbavy zatím všechno. A teď to teda budu muset překopat nějakým způsobem, tak aby to dávalo trochu smysl. To znamená, tady dáme unsocket. Nechceme tohle. A tohle pak případně asi rozdělám, takže tam je mi to jedno. Tohle taky rozdělám, to je mi taky jedno. A teď teda sokety. Určitě Azurovrat musí mít soket. Tohle musí mít soket taktéž. A tahle sekera musí mít taktéž soket. A jako úplně všechno teoreticky, že jo, ale tam jde o to, jak to bude potom s těma. Jak to potom bude s těma aspektama, takže tady já to teďka musím poladit nejdřív. Tak, takže takhle je ta výbava a teď musím vyřešit i hlavně rezisty. To znamená, já potřebuju spoustu lightning rezistů, který nikde nemám. A mám fire rezisty na maximum, ale nevím díky čemu. Kde bych to teoreticky mohl předělat fire resisty na něco jiného. Tady, když si sundám tuhle helmu, tak mám 40%. Takže tady bych tolik fire resisty nepotřeboval. To znamená, že já tu helmu můžu předělat na něco jiného. Ale potřebuju i shadow resist. No, jako jo a ne, že jo, ale ten lightning je prostě důležitější, takže zkusit předělat, jestli to teda půjde, jestli mi tady zbývá nějaký tempering. Tak změnit tyhle rezisty. Jo, dobrý, jde to prohodit ještě. Takže já tady můžu zkusit narolovat ty lightning rezisty. Teoreticky cold by mi taky nevadilo. Tady je shadow. Ale jako kde získat teďka rezistence, ale když tak nad tím přemýšlím. Tady bych teoreticky mohl dát třikrát all resist. To znamená, já když tady teďka nechám cold, tak někde musím přidat ještě resist. A jediné místo, kam se to teďka tady v tom buildu dá, protože právě nemám už ty sloty. Tady jsou poison resisty. No, to je trochu na štíru teda, no. No, tím, jak používáte unikátní předměty, právě to nejde úplně tak jednoduše udělat. Nicméně já, když sem teda naroluju lightning resisty, tak to bude relativně jako OK. A nebudu to muset zatím nějak extra měnit. Takže, byť teda nerad, tak sem musím dát teda lightning resisty. Doufám, že se teda podaří narolovat. Bylo by docela nepříjemný, kdyby se nepodařili narolovat vůbec. Což se jako stát klidně může. Tady cold, no teď bych to musel vyměnit jedině s tou helmou. Tak já to zkusím protočit na helmě. Cold. Zase cold. A shadow, oh shit, tak to jsem přesně nechtěl. OK, tak tady místo teda Shadow Resistu zkusíme. Poison. Cold. Shadow.
Ani prd, zase šedou. A zase šedou, tyjo. Tak jsem si tady briknul další item, to je super. Ach jo. Ach jich, ouvej. No, takže to musím nechat až šedou. Kde mám ještě šedou? Tak na té helmě. Tak já tu helmu teda můžu vyměnit. A tady zkusit narolovat. Tady teda zkusit narolovat lightning resisty. God damn it. Zase shadow resist. Všude shadow resist. Si děláte srandu. Fire, ne. Cold, taky ne. To nám to teda začíná pěkně. Cold resisty, furt cold. Neuvěřitelný. No, lightning resist, výborně. A utility, tam je právě až tolik asi nevadí. Tady by možná bylo dobrý concussion. Ale já stejně nevím, jestli budu používat bludgeoning weapon, ale pravděpodobně ano, tak bych to jako nějak, tak tam můžu dát třeba tohle, ale tam stejně steel grasp, no, tak asi lepší než drátem do oka. A tu helmu teda vyměnit skutečně za tuhletu, tak abych měl ty rezisty aspoň trochu srovnaný. Byť to teda zdaleka není ideální, tak to se asi hold nedá nic dělat. Tak, chybí mi trochu armoru. Takže by nebylo špatný mít na nějakých itemech ještě armor. Což já můžu změnit teda tady. To znamená, tady místo life per second může být armor. Je to tak. Tak. Nechce se mi tady zrovna nějak extra utrácet, ale člověku nezbývá nic jinýho. Deathblow. No tak, armor. Třeba srandu, ne? No, hurá. Tak, armor. Tady nic. Tady vlastně místo attack speed můžu dát armor. Jestli lze. Pozor na to. Nejde. Ale tady by šly buď core skilly, anebo by šel teoreticky. I když Whirlwind mi asi moc nepomůže. Ale jo, jde tady armor. OK, tak tady dáme teda taky armor. To je pro mě teďka priorita, abych měl. Ten damage by byl dobrý, no, ale armor je pro mě teďka prioritní, abych měl vymaxováno. Takže to máme armor. A teďka teda tady místo critical strike damage můžu dát buď ten vulnerable. Resist to all elements by nebylo špatný vůbec. A fury on kill by taky nebyla špatná, damage by nebyl špatný. Já ten critical právě teďka nevyužiju. Takže já to protočím. Vulnerable damage, no uvidíme zatím. Kdyby se tam podařilo dát resist to all, tak by to bylo super, ale teďka nevím, já se musím podívat, kolik tam vlastně teoreticky může být maximum. Vulnerable 40, damage 30. Okay. Fury on kill, no. 29% damage. Zkusit ten vulnerable. 8,5% resist to all elements. Já to tam dám. Protože se to možná vyplatí. A tady já můžu přetočit právě ten damage overtime. A můžu tam dát něco jiného. Teď je zase otázka, co. Nemám moc životů, ale to se dá těma gemíkama, takže to je v pohodě. Vulnerable damage. Tak mělo by to být 30 až 40, jestli se nepletu.
Takže tady by bylo samozřejmě lepší, kdyby bylo víc vulnerable damage. Ty resisty, pořád by to nebylo špatný, kdyby se spíš narolovaly resisty na všechno. Ať mám pokrytý rezistence. Ale myslím si, že to stačí takhle a můžu tam narolovat klidně ten vulnerable damage. 30 je málo, ale tady může být fakt 40%. No. Už to stojí moc. No, ne, to je overpower. No tak, teď už by to ale fakt chtělo. Tady je 39%, uf. A teď to stálo hodně teda, no. Teď jsem utratil fakt 50 milionů za to. To je fakt hafo. Tady... Už jsme u toho. Vulnerable damage, výborně. Pak. Tady je to v pohodě. Tady je crit strike damage, takže ten taky nechceme. Vulnerable, výborně. Takže další vulnerable damage. A to je, co se týče enchantů. Teď. Aspekty, ty správné aspekty, to chce. 8000 armor. No jo, no, nedá se svítit. Musíme si zatím vystačit s tímhletím. On ten armor by potom šel vylepšit i elixírem na těch 9000 zhruba. Takže budu takřka na maximum, což už by snad jako docela šlo. Teď to chce teda jenom, ta helma určitě bude chtít vylepšit za něco jiného. Ale musím se teda podívat, co já tady potřebuju za aspekty. Měl jsem tam toho Juggernauta, ale toho Juggernauta já právě teďka chtít nebudu. Takže si tady musím najít něco, co se mi hodí. Leap creates earthquake. Tam je damage redukce, to by teoreticky šlo. Basic to nedávám. Fear regenerate while maximum grants fortify, to asi taky těžko. Swapping ne. Doč ne. Bariéra. Asi ne. Iron skin nepoužíváme. Bariéra. Juggernaut, protecting, je bubble. Berserk, chance to gain, fortify whenever you deal direct damage while berserking. To by nebylo špatný. Mrkneme na utility, jestli tady něco je. Jo, tohle chci, ale nevím, jestli to chci dát zrovna sem. To je taky právě takový pitomý, že na určitý typy předmětů jdou jenom určitý typy legendárních aspektů, jo. Takže ta utility vlastně, když ji tady mám, tak ta anémie třeba, tak ona asi pravděpodobně nepůjde na zbraně, že jo. Takže tak když se podíváme, tak vidíte, že to jsou skutečně jenom ataky, jenom ofenziv a ty nejdou na helmu, takže já na té helmě musím vzít to, co bylo původně na těch kalhotách a to je právě ta anémie. Takže s tou helmou to bude anémie, protože jinam bych ji asi nedal. Vampiric Curse si nechám a ten Iron Blood si nechávám taky, takže tady to bude ta anémie. Tak hele, imprint, yes. Tohle teda zůstalo, Dust Devily zůstaly, tady chceme teda Imprinted Shout, Fierce Wind, Fierce Winds, Accept. To bychom měli tohle, co jsem ještě vyměnil, amulet jsem vyměnil, takže na amuletu chceme mít Devilish Choker. Což by mělo být... Jaká otázka. Kde to bude, že jo? Dust Devil, to by měly být ofenzivní. Devilish, tady Devilish Aspect.
To je ono. Whirlwind, Summon Ancients, jasně, Shouty zkracování. A nemám lepší náhodou. Bold Chieftain. Tady mám kolik? 1,7. No jasně. Paradoxně přepíšu ten legendární aspekt, který tam byl, tak přepíšu lepší verzi toho stejného aspektu. Takže 1,7, to je lepčejší. A tady teda já si musím teďka vybrat. Kritikál nepotřebuju. Tohle mám. Kritikál to taky úplně nepotřebuju. Leda, že by tam bylo něco s Dazdevilama, ale to vlastně není. Takže spíš Berserking. Whenever you deal direct damage while Berserking, inflict the base damage dealt as additional bleeding. OK, mrkneme na to ještě. Tady možná bude paradoxně něco lepšího. Hammers, ne, tady si teda budeme pamatovat na začátku. While Berserking deal fire damage. Jakože OK, ale ne tak nutně. Ne, surrounded ground, upheaval, ne. Tady je ten Whirlwind. Tak tohle taky ne. Gain Berserking after swapping, to já neswapuju, respektive swapuju, ale ne tak často, takže to mě nezajímá. Kick nebo chart, nic. Bariéra ne, to kdyby náhodou, tak spíš fortify. Thorny, ground stomp. Jako ground stomp nezní úplně blbě, protože je tam ten earthquake, který dá jednak damage a jednak teda snižuje, ne, zvyšuje increased damage. You deal increased damage, takže ten earthquake aspekt vypadá docela dobře. Ještě mrknu právě tady na ty jiný věci, jestli tady vůbec něco dalšího. Jestli tady dalšího je. Enemy. Each time a core skill deals direct damage to an enemy, your next leap attack deals increased damage. No tak to nechceme. A Dazdevily na tom. Tak to nic. Takže buď skutečně. Jak se to jmenuje tady? Earthquake aspect. A nebo. Tady jsme měli. Kde to bylo? Bylo to tohle, že jo, Berserking. Tady nic jiného už nebylo. No já vezmu skutečně asi ten Earthquake radši. Tak. Trochu těm zvýšit teda ten damage. To znamená, teď jak jsem to předělal, tak rezisty jakž tak, ty já vylepším ještě gemama, to bych se tak nebál. Ale co se týče vulnerable, tak je tam teďka 290%. Critical strike pořád zůstává relativně dobrý, 10-11% je v pohodě. A ten zvýšený damage je jakž takž OK, ale tu vulnerable já budu přece jen dávat asi častěji. Takže je to pro mě jasná volba. To bychom měli vyřešený asi teďka už všechno, že jo. Stomp, jasný, tohle, takže teď potřebuji udělat akorát. Tempering, jestli lze ještě někde natemperovat něco. Jo, tady ještě jde natemperovat jedna věc. A to by teda mělo být damage too close, protože tady asi nebude nic zajímavého pro mě. Teoreticky Warcry cooldown reduction. No, kdybych dal ofenziv, tak tady bude právě ten damage to close enemies. Přemýšlím, utility tam není vlastně nic, že jo, to nás nezajímá. Mobility nás nezajímá. A skutečně asi tady teda ten cooldown reduction.
Já dám asi cooldown reduction na tom, teda na Warcry, protože... Jestli se mi to teda podaří. Yes, 10,5%, no, tak to není špatný. Takže aspoň něco, tady už natemperováno je, je. Tady není vůbec natemperováno, takže tady právě já potřebuju na offensive damage to close enemies. A nebo jestli tady není ještě něco kolem těch Dust Devilů, ale myslím si, že ne. Damage while berserking je jenom 100%, tak to je málo, takže tady damage to close enemies. Teď jsem to teda moc rychle odklik. Damage to distant ne, damage to close říkám. Tak, 135 je málo. No uvidíme, tak já ještě tady něco. Kick, ne, bash. Tady Dust Devil, damage. Chance to Dust Devil to cast twice. Jo, tady je otázka, co já mám jinde. Já na těch zbraních nemám jinde nic, takže na jedné zbrani potřebuju určitě Dust Devil damage a Dust Devil's cast twice. To znamená, na těch obou ručních, vzhledem k tomu, že to jsou zbraně, které mají dvojnásobný to očarování, tak tady bude lepší damage a na té druhé bude šance na kástění, že se budou kástit dvakrát. A na té jednoručce tak bude Devil Size. Takže tady dáme ideálně teda Dust Devil Damage nebo tohle, ale 29% je fakt málo, to ne. To je teda fakt smutný. Tady. Dust Devil Damage 185, to teda nechám. Tady. Já chci. Tady musí být Chance to Cast Twice. 27, úplně minimum. Tak to je smutné. Pojď. 210, tyjo, zrovna maximum. Maximum Dust Devil damage. Jestli se mi chce to teďka riskovat tady. Že bych dal, třeba mám ještě dvě šance. 41%, nice, dobrý, to nechám takhle. A tady teda bude... Does the devil size 24%. Zkusíme to zatím nechat. Uvidíme, když tady dáme teda damage to close enemies. Teoreticky damage by taky nebyl špatný, ale damage to close na 80 je dostačující. Tak tady ještě musíme dodělat to stejné, damage to close enemies. Ne distant, close. Tak, výborně, maximum. Wow, velmi dobře narolovaná sekira, musím říct. 70 vulnerable damage je průměr, ale Dust Devil na maximum a damage to close enemies na maximum. Takže to je velmi dobrá sekira. Velmi dobrá sekira. Tak, a to je asi co se týče teda temperingu. Nechce se mi riskovat zbytečně něco dalšího. Jo, tady bych teoreticky mohl ještě přerolovat ten Dust Devil Size o pár procent, ale myslím si, že to nemá zas až takový význam. Minimálně ne v tuhle chvíli, protože nikdy nevíte, kdy najdete mnohem lepší předměty, takže určitě spíš jenom takhle. A teď teda já potřebuji dodělat ještě sokety. Takhle. A takhle. May the light keep you. Teď, protože nemůžu mít jinak rubíny, tak musím zatím vložit jenom tyhle ty standardní. Flawless rubíny teda máme. A teď potřebuju teda vyřešit armor a resisty. A resisty já si můžu vybrat, no. Buď vložím po třech diamondech, anebo využiju i tady ten armor. Kolik je tam damage redukce?
Zatím mi to ukazuje 85%, ale to je, že nevím, že jo. Kolik to reálně je? Kolik je to 800 rozdíl? To je docela dost. Kde bych dal? Tohle a tohle. Tak mám teďka max armor. A můžu dát teda jeden diamond do toho prstenu. To bude asi nejlepší. To znamená tohle, jo, to ani nemá, koukám, cenu rozdělávat, no tak to musím dělat takhle, takhle. Nebudu to dělat, že to nebudu unsocketovat. Dělám to teda takhle, zbytek prodám. A tady teda můžu teďka salvagenout tohle a tohle. Vycraftím si teda jeden diamond, který přidává 6% resist to all. Nic moc, ale je to lepší než drátem do voka v mém případě. Takže když je to jako přes 60%, tak si myslím, že relativně OK. Budu se snažit teda najít ještě lepší itemy. A ono potom masterworkingem samozřejmě se k něčemu dostanete. A případně pokud by na těch itemech se to narolovalo jako greater affix, tak je to až 60%. No, 60% resist by v tuhletu chvíli právě vyřešil ten problém, protože by to bylo o 20% vejš a když je 70 maximum, tak bych přesně dosáhnul díky tomu toho maxima. Takže to není vymyšlený ani ze strany Blizzardu vůbec jako blbě. A teď potřebuju teda ještě 5 safírů, počítám dobře, potřebuji dohromady 6, že jo? Jo. Takže ještě 5 safírů. Díky kterým budu mít ten vulnerable. Tady. Tak. A jak to vypadá teda teď? Vulnerable damage dohromady teda 390%. Tak to si myslím, že je výrazně lepší. No. Škoda, že jsem se teda teďka trošičku zasekal, tak se omlouvám. Je tady nějaký Legion. OK. Mrknu, jestli tady není někdo. Radima to máme, ten něco farmí, koukám. Barbara 79. Lukaso se Zorkou. Soska na 98. Pak je tady klasicky Xexe, ten tady běhá už na stovce. Bůh ví, co zkouší. No, takže já můžu teoreticky zkusit farmit teda nejdřív nějaký Nightmare Dungeony. 40. týr tady mám, ten bude asi relativně v pohodě, nevím, jestli je, není přístupný. OK, tak já si vyrobím teda nový sigily. Já mám možná nějaký v bedně, ještě mě tak napadá vlastně. No, to dělám takhle. Já nevím, jestli náhodou nemám v bedně a ještě se podívám, jestli tady náhodou nemám nějaký elixíry, který bych si mohl vzít, protože já tady nemám teďka nic, že jo, u sebe. Takže si vezmu... Přemýšlím, jestli si vzít to momentum. A nebo ty holybolty, ale vezmu si holybolty. Split. Takhle, dám si jich 10. Takhle, zbytek radši vrátím. Ale asi nemám vůbec antivenin elixír. Ten koukám, že tady nikde jako není. Což nevypadá příliš nadějně. A incense tady taky nikde nevidím, takže to všechno budu muset dát. Rovnou si sem hodím teda krev od Zíra. A tady si teďka vyrobím. No, ta rychlost pohybu už je docela dobrá v základu. A tady si teďka teda vyrobím... Nevyrobím, hehe. No přesně, chybí bundled herbs. No, to je paráda. To je teda paráda. To asi nic. A incense. Vlastně taky těžko, protože to stojí taky bundled herbs. Můžete transmutovat nebo něco? Nemůžete, co? To je pěkně blbý, vy nemůžete prostě vyrábět kitky nějak. By bylo dobré, kdyby se dali třeba kupovat někde. Tak ne, prostě nejsou kitky, no.
Takže jako incense nemám, takže můžu používat jenom elixír of holy balls. To je docela smutný. Tak, craft sigil, teda dáme... Zkusíme 1, 40 až 50. 45, uvidíme kam se dostaneme. Kam nás to zavede. Musíme ten build nejdřív vyzkoušet, jak dobře nebo špatně to bude fungovat. To je teďka taková právě trochu neznámá, takže uvidíme. Ale doufejme, no. Tak, našel jsem ten Azurvrat, tak kdo neznáte Azurvrat, můžete se podívat. Damage to crowd control, core damage, non-physical damage. Jo, takže co se týče damage, tak tam jsem asi úplně v pohodě. OK. Tyjo, kondu črénu, jo. To mi teda jde ta hra rovnou pěkně rychle na ruku teda. Je, ono to zase animus. No jo, nevadí. Rýko šrajn, a teď jste to mohli vidět vlastně, že tam byl třeba jeden ten pokřik navíc, i když jsem ho nepoužil. Teďka znova. To, že se ty shouty teda používají zrovna když jsem na cooldownu, tak je fakt super. No tak. Super, no tak teď jsem si v tom tady zůstal stát. Jo, a tady u těch... Já už vím, proč jsem kolikrát za sebou nechal takhle ten animus, protože ono to bylo z těchhletěch, nevím jak to říct, vší, nebo blech, nebo komárů, nebo jak to nazvat, protože tam vlastně ten animus se z nich vyhodí až ve chvíli tohleto. Že ten animus se z nich vyhodí nebo vypadne až ve chvíli, kdy jsou úplně mrtví, kdy vyhodí ze sebe právě ty komáry. A to samozřejmě trvá. To je pěkně, pěkně teda debilní, no. Return Blackstone. Tak kdyby byl někde z kraje, tak by to bylo dobrý. Ale tak aspoň vím, kam mám běžet s tím Bloodstonem. To taky není úplně špatný. A ten damage je dost extrémní, teda musím říct. Že to ani vlastně moc jako nepoznám. Moc vlastně jako nepoznám damage. Nebo ne damage, nepoznám třeba ty rozdíly tolik. Když změním třeba itemizaci, takže bych třeba poznal jak výrazně lepší to je. Takže ono je to tak dobrý, že vlastně všechno teďka hrozně rychle zabíjím. Nějaký event nebo něco, nevím tady. Bych toho využil právě na zkušenosti. Tohle bylo dobré. Uf, tak ten Scorch zmizel hodně rychle. Ten teda zmizel velmi rychle. Tak a říkali jste mi teda, že se nepoužívá... To já jsem teď zapomněl, který. Některý z těch aspektů jste mi říkali, že se nepoužívá a místo toho se používá... Tohle. Damage reduction while increased while fortified. To by šlo, protože fortify já používám.
Takže já bych ho vylepšil. Mám pocit, že to byl Undaunted. Pocit, že jste to tam právě někde zmiňovali. Já bych to teoreticky mohl... Držte, já bych to tady někde mohl najít. A... Tadadadada. Vydržte. Tady. Ne, ne, tak to nebylo Undaunted. Všiml jsem si, že používáš Twister. Twister je teda bugnutý, nefunguje správně a tak se nahrazuje glyfem Disembowel. A tak to bylo Disembowel, OK, tak já si ho tady potom někde najdu. The Disembowel, tohleto. Za každý 5 willpower purchased you deal 2% increased bleeding damage. Killing bleeding enemy reduced cooldown of your non-ultimate cooldown. Tak to není špatný, že vám to zrychluje shouty, protože Twister teda nefunguje. Does devil increase damage a you deal increased damage 4 seconds after creating a Does devil. To zrovna tohle nefunguje, jo, tak to je fakt škoda. Když tak mi pro jistotu ještě někdo napište jiný. Psal mi to Radim, takže jenom si chci ověřit ještě od nějakého jiného zdroje, jestli je to skutečně tak. Mi to ještě tak prosím vás potvrďte dolů do komentářů, pokud to víte, jestli je to pravda, že ten twister nefunguje. Že bych to potom věděl 100% a mohl to používat. Nebo nemohl případně, to záleží samozřejmě. Tak, tady jsem někde něco omylem vynechal, nevadí. Stávají se horší věci. No, takže tohle byl glyf relativně v pohodě, sigil relativně v pohodě. Mohl bych chodit teda něco i lepšího, takže zkusíme tier 50 až 60. 57. Tak teda uvidíme. No, přece jenom ten level nepřátel bude relativně velký. Jo, a Echo of Hatred samozřejmě tady jako nepotřebuju teďka. Děkuju, ale ne. Tak, 111, jo, dobrá. Jo, i tak mám damage úplně až do stropu, takže fakt jako nemusím teda tolik řešit. Tak, vosy teda nepříjemný. Teda vůbec se to nepřekvapuje. Zničit barikády není tak těžký quest. Eventová šrajna. Přemýšlím, jestli ji nechat nebo ne. Asi na to kašlu. Bych tam trávil hrozně moc času. Ono ten build do takového prostoru není asi úplně tak šťastný, jak bych potřeboval. A tady je taky event, ale zrovna takový ten zachránit ty tři trouby a to bych tam zase trávil zbytečně čas. Konduje Shrine. To bude easy peasy. Kolik zbývá? Ještě jedna zbývá někde, ha? To je tady zrovna. Já tím teda, že nepřátelé jsou trochu na tom vyšším levelu, tak musím, ok, to bylo divný, tak musím teda používat občas i tu lahvičku, abych to přežil. Tak. Jinak v podstatě jako damage vůbec teda nemusím očividně řešit, že ho mám tolik, že
Jako já nemám zapnutý čísla, jo, takže kdo by se třeba zajímal o to, kolik toho damage dávám, tak to dost těžko zjistíte, protože já mám ty čísla vypnutý. Dělám to schválně, že si vlastně vypínám vždycky ty čísla, protože mi to připadá zbytečný. Já se chci tou hrou bavit a nechci hrát předělanou excelovskou tabulku do této vizuální podoby. Až budu chtít vědět čísla, tak si je zapnu chvilkově, abych zjistil třeba, jestli je v něčem nějaký konkrétní problém, a ne, že tady na mě z obrazovky bude lítat miliarda čísel každou vteřinu za každou hovadinu. Takže to radši dělám takhle, protože pro mě je prostě priorita se tou hrou bavit a já se bavím tím, co se děje na obrazovce, a ne to, co mi tam jako píše nějaký text, jo. Takže to jenom kdo by se jako divil, bo kdo by se třeba zajímal o ty čísla, tak bohužel ze mě je v tomhletom ohledu asi úplně nedostanete. Řešeno. A takže jste říkali disembowel. OK. Dobré tedy vědět, to znamená, že já pak ve městě měl ten glyf teda dát místo toho twistru. Twister, jestli se nepletu, ale tak jsem dával někam, kde je ta dexterita, co? No, ještě, že jsem kolem toho nedělal ten paragon, že jsem to úplně nepřekopával. Tady je teritoriál, to je v pořádku, jak já jsem ho dal úplně na začátek. Takže tady teda je disembowel. Za willpower, který by byl okolo. Willpower tady jako překvapivě je. Tady by se teoreticky willpower dal i nabrat nějaký. Možná tady willpower je. Kdož, kolik je tady willpower? Jeden. Dva, tři, jeden, dva, tři, čtyři, pět, krát pět je 25, plus 14 je 39. Takže by se počítalo 35, to je 7 krát. No, uvidíme, snad by to i teoreticky šlo, musel bych teda vzít ale i tohle, no. Což se mi teda teďka úplně nechce. Tak a tady já jsem říkal, že půjdu vrchem. No, takže 57 nebo 8 teďka, nebo co to je, tak docela bych řekl, že je dobrý, ale zkušeností teda získávám velmi málo. Vypršel mi už i elixír. Teďka přesně. Jak dlouho vlastně ten elixír vydrží, dost divný je, že tady asi jako, nebo vnímám to tak, že tady nejsem zas až tak dlouho, ale asi možná i jo. Jo, on je jenom na 15 minut, aha, já myslel, že je na 20 nebo na 20 nebo 25, ale on je jenom na 15 minut. Tak to jo. Tak to je ten problém. Travel to wooden, to může být ale. Může být rekord. Eventová šrajna. Teoreticky bych mohl, no, ale já teďka nechci, já teďka úplně nepotřebuju jako plnit nějaký jako šrajny a eventy, já chci teďka co nejrychleji vylevlit ten glyf, abych potom mohl jít dělat jiný obsah, abych mohl farmit zíra na předměty, abych mohl potom do těch helltideů sbírat další itemy a potažmo teda i ten level, takže teďka vlastně to pro mě není taková vlastně priorita. Čekat tady na těch pár levelů, protože tady přece jenom tolik zkušeností
tolik zkušeností jako jinde nezískám, takže ono... Ale ten proces jako je rychlej, musím říct, že tím, že toho damage je tolik, tak se skutečně jako dá velmi rychle proběhnout tím dungeonem teda. To je docela hustý. Na toho Zíra zároveň teďka jako nechci jít úplně z kraje, protože si tím maličko ověřuju i vás diváky, testuju vás. Protože jsem pod minulý video v popisku, nebo respektive takhle, v minulém videu jsem řekl, že na Zíra půjdu pozítří, to znamená v tuhle tu chvíli vlastně zítra. Nicméně já, abych vlastně všechno stíhal normálně, stabilně vydat v té časové periodě, ve které vydávám, což je teda každý den, tak bych to jinak udělat nemohl, tak bych to nemohl stihnout v ten jeden den. To znamená, že já jsem potom napsal ještě do komentářů, respektive do popisku pod to video. Já jsem pak dodatečně, oh shit. Já jsem pak dodatečně napsal do popisku pod to video, že by to právě nevycházelo. Takže pokud mě tady najdete dneska, tak na toho Zíra půjdu dnes. No, takže si vlastně trošičku zkouším i vás diváky, jestli čtete popisky u videí. Čímž teda můžu rovnou teďka takhle z kraje říct, že asi 99% z vás teda nečte popisky videí. Očividně, protože tady nikdo z vás není, že by se třeba ozval, jestli s tím Zírem teda nechci pomoct. Nebo jako co se děje. Takže jsem si vás trošičku vyzkoušel a nemá teda asi moc velký význam psát cokoliv do popisku, protože na to nijak nereagujete, takže buď je to vlastně úplně jedno, anebo zkrátka to nečtete, jedno či druhé. Což samozřejmě nechci nějak říkat, jako že by to bylo vysloveně něco proti vám, že by to bylo špatně nebo to, ale zkrátka se ukazuje, že to je taky jedna taková, jak to říct, takový jako trn v patě Blizzardu, teda YouTubeu. Co to melu YouTubeu, který tohleto nemá úplně dobře dořešený. Že lidi vlastně nečtou ty popisky. No, když jako nutně chci někde něco zjišťovat, tak je to dobrý to tam mít, ale myslím si, že nejsou zabudovaný do YouTubeu ty popisky úplně dobře a ukazuje se to. Jo, sami vy i já jsme příkladem, kdy u drtivé většiny videí zkrátka nikdo z nás nečte ty popisky v těch videích. Což si myslím, že je právě škoda, protože někdy v těch popiscích jsou důležité informace, ať už k tomu videu samotnému, nebo pak třeba k nějakým věcem budoucím. Právě co se týče třeba livestreamerů, který se snaží právě tam v těch popiscích třeba přidat nějakou dodatečnou informaci, kterou by ten divák měl vědět, nebo je dobrý, že tam třeba můžete napsat nějaké další věci, které jste třeba v tom videu vynechali, ale jak říkám, ukazuje se prostě to, že ty lidi, a jak říkám, nejste v tom jenom vy, jsem v tom i já, prostě zkrátka nečteme ty popisky asi tak často, jak bychom měli, což je trochu škoda. Ale tak to prostě je. Samozřejmě, kdyby člověk streamoval opravdu každý den, tak je to vlastně ve výsledku vlastně jednodušší, protože vy to můžete říct v tom videu a nemusíte to psát teda do nějakého popisku, což je na jednu stranu fajn, ale spíš na tom jako chci demonstrovat, nebo chci na tom říct to, a ukázat, že podíl svý viny tady na tom nese i právě ten YouTube, který to prostě nemá úplně šikovněji vyřešený. Kdyby to zainkorporoval do těch videí nějakým trošku lepším způsobem, tak by třeba ty lidi takový problém s tím pak neměli. Jo, hlavně, že samozřejmě se starají o to, kolik si můžou dovolit reklam a podobné věci,
to na nás uživatelé vymyslí jako velmi rádi a každý den a požádání, ale to, aby pro ty diváky potom udělali něco, něco opravdu jako lepšího, aby udělali něco jako lepšího, tak to ne. Takže to je trošku smolí. Tak, kolik je auta? Dávej hroznej ten damage, ty vosy. Kolik je, chtěl jsem říct, kolik je tady rozdíl teďka v úrovních. Zase tihle tři troubové, jo, to snad není možné. Já mám level 81 a monstra jsou 113, jestli jsem viděl dobře. 112. Jo, takže opravdu jako 31 úrovní rozdíl. Což jako fakt dramatický rozdíl a vidíte, že ten damage, damage mám dost na to. Jenom hol toho damage dost dostávám, protože přece jenom ten rozdíl v těch úrovních je, je dost výrazný. Jo, ale to se hold, to se prostě hold nedá nic dělat, to je. Unikám. Já se tam stejně budu vracet, takže... Takže v pohodě. Two-handed axe. Ahle! Ahle ho! Kdo se přišel podívat? Tak mu všichni tady takhle hromadně zamávejme. Pan Butcher, Butcher o 30 úrovní vejš. A jaký byl? Elixírek nějaký. Ono na ty elixíry časem samozřejmě dojde. Teďka tím, že máme v sezóně k dispozici právě ty sezónní elixíry, to samozřejmě tu rovnováhu mezi těma elixírama dost jako disbalancuje, protože ty sezónní elixíry jsou natolik dobrý, že vy nemáte moc jako důvod používat jiný elixíry. Takže to jsem na tom chtěl jenom říct. A máte teda pravdu, že těch zkušeností pro ty glyfy se tady dá nabírat mnohem víc. Takže to jako i ty zkušenosti z těch monster, teda, že nejsou tak kepnutý jako dřív, tak asi máte jako pravdu, že to je lepší potom mít třeba mnohem silnější nepřátelé. Ale tam je spíš otázka, jestli si to člověk může dovolit. Damage while berserking, steel grasp. Zajímavé. Ale to teda asi úplně nevyužiju. Ale zatím si to tady nechám takhle jenom v rychlosti jakože nějakou možnost. Nevím, jestli to pak třeba ještě někde využiju. Frčíme dál, jako ty levely právě moc rychle nahoru nejdou, to je takový jediný problém, který já s tím teďka, který mám. Jsem právě očekával, že teda jako ty levely půjdou trošičku rychleji. A oni jako nejdou, takže nevím teďka, přiznám si, v čem jako je problém. Že zrovna tohle by mě nenapadlo, že teďka najednou těch zkušeností bude tak málo. No, urychlit to nejde, protože teďka už prostě chodím tak vysoký nepřátelé, tak vysoký, tak těžký jako monstra, že teď už jako to vylepšit z tohohle úhlu pohledu nejde.
přiznám, že vůbec právě netuším, jak tomu ještě jako pomoct. Pošel jsem tě tady nikam dál nepodejí. Vidíte to, bossa, tři čtvrtě životů dolů. Nic jiného mi tady takovej damage nedává. Já mám samozřejmě damage redukci z nepřátel na close, takže tam to samozřejmě je znát, že když na mě někdo útočí na dálku, tak dostávám jako mnohem větší kotel, ale pořád si myslím, že by to prostě nemělo být tolik. Je to věc, kterou si pamatuju jako z toho ostatního obsahu. Že nehledě na to, na jakém levelu jste, nebo na jakým jsou ty nepřátelé, tak ty vosy jsou vždycky takový nejnepříjemnější. A nevím proč zrovna ty potůněli Blizzardi tolik. Vlastně jde to hodně vlastně ve šlép jejich toho Diabla 3, který těmhletím teda trpělo taky. Diablo 2 potažmo taky u některých typů monster, to zase ne, že ne? Ale nevím, no, jako... Aby to bylo takhle brutální teda. Když máte optimalizovaný to, už ten byl. Jo, mě v zásadě nevadí, když některý typy nepřátel dávají výrazně větší damage. Protože právě v tom Diablu to znát jako bylo, ale bylo to znát ve chvíli, kdy jste třeba přecházeli z Nightmare, to znamená z té druhé obtížnosti, když jste potom přecházeli vlastně na tu nejtěžší, na ten Hell, tak tam to bylo znát, že třeba ti dikobrazové, který tam můžete narazit, na který tam narazíte vlastně na úplném začátku, tak ti dikobrazové vlastně za běžných okolností nedávají moc velký damage, ale na ten Hell potom, když tam vlezete, tak dávají výrazně víc. No, tohle jsem tušil, že mě přesně zabijou tyhle ty hosti. To je přesně to, co jsem tam už taky mnohokrát vlastně říkal, že ty spider hosti jsou úplně nesmyslně silný. Že mají ten svůj výbuch, chytomej a tím vám dají strašně moc damage. Takže když vybuchnou, tak vás to dokáže prostě vynulovat, což se teďka krásně ukázalo jako pravda. Ale abych dokončil tu myšlenku, jo, tak toho Diabla 2 to má vlastně nějaký svůj význam vzhledem k tomu, jak je to koncepčně vytvořený. Protože je to přechodová záležitost. Aby tam byl nějaký challenge u monstra, do kterého byste to třeba dřív vůbec neřekli. Jo, prostě Dikobraz, který je tam na začátku v podstatě jen do počtu a smějete se mu, že tam je. Tak pak najednou při přechodu na tu nejvyšší obtížnost, a zase jo, zase mě málem vynuloval, tak najednou prostě Dikobraz je jeden z těch nejnebezpečnějších nepřátelů na začátku toho Helu, a vy se s tím musíte nějakým způsobem smířit a popasovat. Což ale vůbec není nic špatného, protože v průběhu potom té nejvyšší obtížnosti, když nafarmíte itemy a nějak to optimalizujete ten build, tak právě dojde k tomu, že se to jako otočí v úvozovkách, že se to v tom počtu potom ztratí v té obtížnosti. A už je to potom v pohodě. Jo? Ale tady v Diablo 4 je ten problém v tom, že OK, že to tam takhle zůstává vždycky. Galileo was slain by Galileo. What? Jak jsem se mohl zabít sám? Úplně nerozumím teda. Takže tady vlastně to vůbec nedává smysl, jak je to vyřešený, jo? Že vlastně tady už jenom podle nějakého, to říct, no podle vizuálu, jo? Že byste prostě řekli, OK, tenhle typ nepřátel bude asi nejtěžší nebo nejsilnější a tenhle naopak bude nejslabší a tak dále a tak dále. A ono se vlastně ukazuje, že to tak vůbec není, že nějaký base, nějaká ta základní úroveň damage u některých typů monster je prostě mnohem vejš než u ostatních. Což, jak říkám, z mýho úhlu pohledu prostě nedává absolutně žádný význam. A nedává mi to prostě žádný smysl.
14. level. Tam musím dělat inventuru. No, takže jako určitě v tomhletom ohledu nejsem spokojený, protože tím, že ten systém damage, který dostáváte, je závislý na tom, jaký je rozdíl mezi váma a vaším nepřítelem, tak se potom mnohem častěji může stávat tohleto, jo, že pak někde přiběhnete a vlastně dostanete IKáčko, což si myslím, že není úplně dobře. Tak já bych tam chtěl teda, co já bych tam ideálně chtěl, místo Shadow rezistence něco jiného a armor ideálně na maximum. Abych věděl teda tu helmu, případně samozřejmě by pak šla využít nějaká, možná nějaká ještě jiná jako helma časem. Ale i itemy mám teda všechny, nemám všechny level 925, takže ještě rukavice budu schánět lepší. Co já tam ale potřebuju? Potřebuju tam poison resist ideálně. Damage over time to nic. A samozřejmě koukat po tom, co kde je jinde za očarování případně. Jako přiznám se, že úplně nevím, jaká by byla nejlepší kombinace očarování, protože to nemám úplně v hlavě. Armor by teoreticky nebyl špatný, protože bych pak mohl vyřešit trošičku líp ty rezistence. Takže armor na armoru by vlastně nebyl vůbec jako blbej, když tady vidím 1630 armor. Fury per second je ale něco, co bych úplně nepotřeboval. Je tam ten maximum life, což přijde vhod, to určitě jo. A já bych tam vlastně dodělal akorát resisty, že jo. To znamená, já místo Fury per second bych teoreticky mohl dát resisty a mohl bych tam potom dát temperingem něco jiného. To nezní blbě. 1600 armor by mi vyřešilo tyhle dvě lebky. Že já když to vyměním teďka takhle. Hello. Greetings. Ještě ten je až vlastně tady uprostřed, co? Jdu blbě, no taková moje klasika, obligátně. Tak tady. Čán. Tady místo Fury per second může být resist. Ještě nějaký. Ale co by tam pro mě bylo lepší? Ground Stomp, Iron Skin, Rallying Cry. To je tenhle. Unstoppable. Asi úplně neřeší. Defensive skills by nebylo špatný. Ale vlastně by paradoxně nebylo špatný, kdyby tam bylo buď defensive skills nebo life, což tady ale jo, vidím tady maximum life. Jo, ten je vlastně na tom už daný. OK, blbost moje. Tak asi nějaký resisty. Ale jaký? Fire resist by tam musel být. OK. 8% na všechno. Ne. Zkusíme fire. Takhle, fire resist, tím mám vyřešeno teda tohle, ale hlavně mám vyřešený ten armor. To znamená, teďka tam natemperujeme. Teď bych tam mohl teoreticky natemperovat další rezistence, ale nejsem si úplně jistý. Co je tady vlastně? Utility crowd control. Outburst, Toughest Nails, to jsme říkali, že nic. A tady je Concussion, což se musím podívat, kde je a co to dělá.
Mám pocit, že už jsem to tady minule někde viděl. Tady? Jo, tady. Skill using bludgeoning weapons have up to 10% chance to stun enemies for 3 seconds, up to 15% chance when using a two-handed weapon bludgeoning weapons. Jo, takže máte 10% šanci na stun, když používáte bludgeoning weapon, což vy teoreticky používat můžete tady v jednoručce, což já teďka používám. Takže ten concussion by vlastně nebyl úplně špatný. Byť ho teda nemám, tak ale ho můžu používat. To znamená, když já si ho tady otevřu. V té utilitě, tak by to šlo. Protože jako co jinýho, tohle já nepoužívám, to jsou thorny. Ten lucky hit je mi k ničemu. Takže to by teoreticky šlo, ale priorita je teda defensiv. Imposing presence, martial vigor, yell. Tady nic. Teoreticky jako total life. No a ty resisty, no. Přemýšlím právě, jestli bych ty řešil... Resisty vyřešil spíš tady, že bych vzal ten diamond, to by bylo dalších 12% resist. Asi jo, tady to bude lepší těma diamondama. To znamená, že tady nemusí být resist, ale může být klidně imposing presence, martial vigor, gutturalial defensive stance, no tak to jako, aby si to člověk tady vypsal, ty. Nebude to tohle? Ne, nebude. Tak to bude nějak postupně možná, pressure point to nebyl. Endless Fury to nebyla. Imposing Presence. 18 maximum life. Jo, takže za level máte 6% life. Martial Vigor tam potom bylo. A pak nevím, jestli tam bylo tohle. Raid Leader ne. Jo, tady Guttural Yell tam byl taky. Thick Skin, Counter Offensive, Defensive. Jo, Defensive Stance tam bylo taky. Increase damage reduction gained while we are fortified by an additional 2%. 2% jsou málo. To znamená, je jasný, že to bude imposing presence nejlepší, protože 6% životu navíc je jasná záležitost. Takže v defenzivě by mělo být imposing presence. No, protože co jinýho, že jo? Takže tady temper. No vida, hnedka na první dobrou, sice jenom plus jedna, ale to nevadí. A tady je to concussion. Ale to se teda musí podařit, no. To bude asi relativně, no vida, plus jedna concussion. Přemýšlím, jestli to chci ještě... Mám tři pokusy, jestli to chci riskovat, asi ne, asi na to kašlu, asi to nechám takhle. Plus jedna nebo plus dva, zase tak velký rozdíl není. Ano, je to 6% životů, ale kdyby se mi to nepodařilo narolovat a byl by tam nějaký bullshit, tak bych toho rozhodně litoval víc, že bych ztratil těch 6% stávajících, který mám teď. Takže můžu spíš sázet na to, že se do budoucna podaří narolovat pak něco lepšího. A teď mě tak napadá, jestli tady na těch rukavicích by nemohlo být teda tím pádem, ale to samý. Jo, on už je na ten, ok, na ten perován, no dobrý, tak ne, jako bych nic neřekl. No, jako bych nic neřekl, to znamená ale, že tohle máme dodělaný. A teďka by to chtělo teda možná nějaký lepší teda zbraně se podívat. Ale tam už jde spíš o to hledat i zbraně, které mají teda nějaký greater affix, protože teď se asi těžko najde něco lepšího, když už vlastně v tom základu mám, co potřebuju. Takže akorát rukavice lepší hledám a jeden prsten. Tady přemýšlím teďka, jestli vlastně má smysl pro mě sbírat vůbec nějaký kalhoty a koukat na ně. Strength, maximum life. Ty boty, já nevím, no, ty boty. Jako ta damage reduction close enemies, jako kde to seberu, že jo? Nikde to jinde neseberu. To je strašně dobrý. Tady jsou třeba fire resisty. Chance to make enemies vulnerable for 2 seconds. Hele, to vůbec není blbé. Tohle to je fire resist.
Tohle by bylo docela dobré. To vyměním. Protože tím si vyřeším ty fire resisty. A můžu tam vulnerable damage, to bych musel teda, jo, tak já to udělám takhle. A teď tam teda musím enchantem místo damage over time narolovat něco lepšího, což znamená, že by mělo být buď vulnerable, nebo klasický damage. Ano. Vulnerable 38, to by šlo a je tam fire resist na maximum, takže mám první resisty vyřešený. Jenom přemýšlím, jestli pro mě má právě význam ještě řešit nějak ty rezistence. Kdybych totiž... Já můžu vyřešit teďka další dva rezisty, abych měl max, to znamená Poison a Shadow. Cold Resist, Vulnerable Damage. Celá dobrý, no, ale není tam Greater Affix, takže je to horší než to, co mám. Jo, a zbytek teda nemá žádný už pro mě význam. To znamená, tady já si chci akorát nahodit resource a bude to, jak se to jmenuje? Cooldown of Leap, ne? Jak se to jmenuje? Tady to někde bylo. Tady. Bold Chieftain aspekt, tady. 1,7, výborně. Tak. A teď super je, že tam můžu natemperovat další dvě očarování. To znamená ofenziv. Je damage to close enemies. A resource je Warcry cooldown reduction. Co je pro mě důležitější? No oboje, ale tak... Tady to by se teoreticky mohlo podařit. Damage zatím nechám, aby se mi podařilo narolovat ten zbytek, takže Warcry, výborně, a teď můžu zkoušet damage to close. ...43,5% damage, to já to možná nechám. To vůbec není blbý. Je skoro maximální roll, tak to radši nebudu pokoušet a nechám to radši takhle. Mám tady nějaký první masterworking, tak si říkám, že bych to i mohl vlastně už využívat na nějaký první itemy, jestli mám suroviny, což bych měl mít. Takže vylepšíme Azure Wrath. Šup. A non-physical damage. Jako proč ne? Tam ten cold damage. A asi bych měl teda možná zkusit narolovat tohle. Protože tahle sekira je prostě best. A Dust Devil damage, super. Tak to se vyplatí. Tak samozřejmě Tybalt's Will. Bude další na řadě. A ten týky damage reduction from close enemies, paráda. Zvýšený. Akorát tam je škoda, že se mi nepodařilo najít něco lepšího, co by mělo už ten base roll maličko vyšší, no. Na ty boty kašlu. A tady vulnerable damage. No tady taky těžko najdu něco lepšího, takže... No ale není to 925, takže tady ještě budu hledat a čekat. Tak, dobrá, to bychom teda měli. Teďka rozděláme itemy, které teda mi pomůžou trošku s vylepšením tohohle toho. Tak.
Zbytek se prodá. Jenom se chci podívat teda na tuhletu. Na tuhletu zbraň. Jako blbý je, že bych to musel dát místo té sekiry, kterou mám. A ta je fakt jako dobrá. Steel Grasp launches two additional chains. Enemies hit by Steel Grasp take increased second from 5 sekund. No musel by člověk používat Steel Grasp a to já nepoužívám. To je takový ten chain. To je někde v korech, mám pocit, ne? Kde je Steel Grasp? Tady. No, to je takový to přitahování si, že po něm vrhnete, že jo, tento nonce a přitáhnete si ho k sobě. No, což jako není asi špatný, ale musel bych to používat tím pádem místo lípu. Protože jinou možnost jako nemám. A já, že ty skilly nějak extra jako nepoužívám, tak v tom právě nevidím úplně důvod. Tak, teďka si ještě dojdu pro tohle, to znamená, že chceme unsocket, vyndat ty lebky, ale vidíte, že pořád mám maximum armoru. Sem teda sockety musím ještě přidat. Tak. A teď teda, ty jdeš sem, 15 000 life, no, nic moc. No a mám vlastně teďka 3 volné sokety, takže můžu dát buď 3 diamondy, což by bylo 18% rezistů na všechno, a nebo můžu vyřešit 2 rezisty na úplný maximum, což je pro mě lepší, protože cold rezisty jakože jakž takž, lightning rezisty jsou v podstatě na maximum by se dalo považovat. A jedinej mi zbyde ten cold resist, který není tak dramatický. Takže poison a shadow, to jsou 2. A furt mi vlastně zbyde ještě jeden. Takže já můžu udělat ty 3. Já můžu udělat cold, poison a shadow. To znamená, salvage note můžu vlastně všechno. A co jsem říkal, cold, poison a shadow. To znamená... Cold, poison a shadow. I hope you appreciate that. Tak. A můžu to tam takhle jenom nahodit. A mám rezisty takřka na maximum, v podstatě v pohodě. A nemusím to řešit dál. Je tady bedna, jo, je tady vedle bedna. Výborně. Do té bedny asi vložím teda tenhle ten item takhle, nevím, jestli ho někdy použiju. Možná jo, možná ne, asi bych to úplně neřešil. A tady ještě by někde měl být, jo, tady ten jeweler. Zbytek itemů můžu prodat, protože jsem teďka utratil spoustu těch goldů. Vidíte skutečně, že ty goldy můžete v některých chvílích utrácet jak na běžícím pásu. Takže bacha na to. Není to úplně tak levný. Tak a tady teda šup. No a ten čtvrtý teda, když nemůžu používat Twister, tak tam dám Undaunted. Damage reduction while fortified a increase damage. No a ještě přemýšlím, jestli by se tam nedalo dát něco jiného. Tady jsem měl Ambidextrous. Increase damage while wielding one-handed weapons. A zvýšilo by mi to Magic Nody, to je Wild Berserking a tady Damage Reduction from Close Enemies. To vlastně je docela dobrý. Je to za sílu, což by nemělo být tak strašný, protože tady je 10 síly. A ta síla potom se nabere ještě někde jinde, takže možná vlastně paradoxně vlastně tenhle ten glyf je asi lepší, protože já ty one-handed weapons používám skutečně na ten twister. No a zase trošičku zdržení, takže dneska to bude opravdu spíš takovýhle jako povídání si. A zkusíme teda tier 60. Já potřebuji dodělat ty glyfy, no, takže jako to je takový trochu pitomý, no, že vlastně člověk vlastně jako ztrácí v úvozovkách, ztrácí čas,
protože bych teoreticky chtěl dělat třeba i jiné věci, nebo bylo super, kdyby člověk mohl dělat opravdu jako víc než jednu věc najednou. To znamená během tohohle toho, že bych třeba v Helltidech, že bych prostě nabíral třeba Glyph Experience, nebo kdyby z těch bossů třeba padaly Glyph Experience nebo něco podobného, tak by to bylo fajn, protože takhle skutečně jako z toho člověk nic moc nemá, ne? Spousta elixírů, ale vlastně paradoxně k ničemu. No, hned je to lepší. Jak tam člověk má vymaxovaný ten armor a ty rezistence, tak skutečně je to už jenom pocitově maličko znát, že to zkrátka došlo nějakého jako výsledku. Což teďka, jak říkám, stejně se jako dost blbě nějak jako, jak to říct, jako hodnotí, jo, protože tam je problém zkrátka v tom, že když máte hodně velký damage a nemáte ten level, který vlastně potřebujete, tak to vlastně nezjistíte. Jsem se teda poučil z toho layoutu, že ti Animus holdeři, tak jsou hnedka tady na začátku. To se mi tak nestalo, že bych na ně zapomněl, jako se to stalo nějak minule, že jsem se pak musel vrátit, že jsem musel hodně backtrackovat. To bylo taky dost nepříjemný. Už se asi úplně dít tady teďka nebude. Teď jsem nabral jako docela dobrý tempo, kdyby takhle šlo dál, tak bych se jako vůbec nezlobil. Tak co to bude? Scorch? Chief Marauder. Má to sebou. No a já teďka teda musím vylevlit nejdřív tenhle na pětku a pak teda tenhle ambidextrous. No a naštěstí to jde fakt rychle. Jde to skutečně dost rychle, takže těch Nightmare Dungeonů člověk aspoň nemusí projít opravdu miliardů, ale chodíte tak nějak průběžně a já nevím, 10 Nightmare Dungeonů vám stačí k tomu, abyste vylevelili celý ten jeden glyph, si myslím. By voko, samozřejmě ono potom s přibývajícíma levelama, tak to je jako tempo toho navyšování té úrovně glyfu se jako výrazně zpomalí, to jo, ale i tak si myslím, že docela v pohodě. No, tady bohužel zase dikobrazové, takže víme, co mě čeká. Tak, můžeme zabít teda tohle, to v pohodě. Snadnější varianta. A zase, na mapě jste si mohli všimnout, jestli jste se teďka podívali, nebo klidně se mrkněte těch pár vteřin zpátky. Na mapě se můžete krásně podívat, jak vlastně pozdě vám ta mapa dává informaci o tom, co se děje.
Už jsem to vysvětloval minule, že se strašně často stává to, že vy máte nějaký objektiv, který se vám na té mapě objeví, jakože třeba zabít všechny monstra. Jo, tak tam máte červené tečky. V tomhle případě ta červená tečka tam byl ten monolit, tady ten mrňavej. A vidíte, že ještě teď pořád tam je. A i když jsem zabil ty monstra okolo, tak pořád tady je. Dokud skutečně jako nezabijete, jo, a tady místo toho se teďka objevil stone carving, ok, tak se omlouvám. Že to bylo rovnou dva v jednom. Ale u toho, prvního jste to vidět určitě mohli. No, teď to tady možná, ne, tady už je, stojám, ok. Ale u toho první jste toho prvního jste to mohli určitě vidět úplně v pohodě. Že tam vlastně já jsem měl za úkol zničit ten stojan, ten monolit mrňavej, co tam byl. A já i po tom, co jsem ho vlastně zničil, tak tam minimálně další třeba plácnu dvě vteřiny, tak tam ještě pořád visel. A vy pak můžete nabít mylnýho dojmu, že vlastně jste jakoby něco vynechali. Že jste ten objektiv za sebou zkrátka zapomněli, jo? Nebo něco jste prostě přehlídli, ale ono to tak ve skutečnosti není. No, stejně tak to platí i o těch dalších objektivech, které tady teoreticky můžete nebo musíte plnit v těch mapách. Což právě nepůsobí úplně dobrým dojmem, když se potom řídíte třeba hodně podle mapy. Což spousta hráčů, včetně mě, docela často jako dělá. No, takže když potom vlastně seberete ten objektiv, který máte sebrat a na té mapě vám to tam pořád jako visí, tak kolikrát se mi stane, že se třeba vracím ještě jako o pár kroků zpátky, abych zjistil, jestli skutečně, jestli jsem na něco nezapomněl. No, protože nejhorší je potom, kdybyste to opravdu vynechali, kdybyste si toho skutečně teda nevšimli, tak nejhorší je, když proběhnete úplně dál, všimnete si toho až potom na konci. Teď jsem tam za sebou nechal animus a musím se tam vrátit, protože ten animus se tam objevil vlastně až mnohem později, než to monstrum zemřelo. To je jedna věc. Druhá věc, že vlastně ten pet, ten váš pejsek, případně pokud máte psa nebo prostě cokoliv, jakýkoliv zvířátku, který používáte, tak on nezbírá ten animus, takže vy ho musíte skutečně sebrat manuálně. Což v případě některých těch monster, který ten animus za sebou opravdu nechávají jako dlouho nebo později po jejich smrti, tak je to taky jako pitomý, že zase máte o to větší šanci na to, že budete backtrackovat, což samozřejmě dělat nechcete, že jo, takže to je maličko škoda, no. Ale ten build teda vypadá jako hodně silnej, no. Teďka jak jsem to trochu optimalizoval, tak teď je to teda docela kotel, no. Když člověk získá to tempo, že frčíte opravdu od jednoho nepřítele k druhému a postupně to takhle podurážíte, tak teda jako klobouk dolů, no. A není to úplně na bossy, co tak jako zjišťuju. No, je to fakt o té náhodě. Takhle, ono by to na ty bossy bylo, kdyby ty Dust Devilové líp targetovali právě toho bose. Jo, jenže ty Dust Devilové, jak lítají prostě na random kolem vás, tak vy v tu chvíli úplně nevíte, jestli se to trefí do toho bose nebo ne. Pokud ano, tak vidíte, že ten damage je fakt super, že je velký. Taky to lze použít, nebo jde to použít na takový ty bose, který třeba velmi často vyčarovávají nebo sumonujou okolo nějaký svý jako pohunky. Takže ty máte potom možnost těma Dust Devilama zabít velmi snadno a nemusíte se jich aspoň nějak zabejvat. Což si myslím, že by teoreticky mohlo platit u Varšána, ale mi otázka právě, jak byste daleko dosáhli těma Dust Devilama. Pokud byste dosáhli až těm třem jeho pomocníkům, tak asi ano, ale nemůžu v tuhle chvíli úplně soudit, nemám to vyzkoušený. Že oni ty Dust Devilové dokážou doletět poměrně daleko, no, když by si člověk třeba nemyslel. Jenom to trošičku trvá, není to úplně tak vidět na první dobrou.
No a tady se můžete podívat, můžete se zaměřit právě na to, co jsem říkal kolem toho animu, že skutečně jako zůstává na té mapě trčet dlouho potom, relativně dlouho potom, co jsem ho už dávno sebral. Takže to je takový trochu pitomý. No a jak říkám, když se to jako dokáže na sebe jako víc navázat ty skilly, tak ten barb je teda hodně rychlej, no. Hodně rychlej a hodně silnej hlavně. Jo, navíc máte ten Berserking pořád, máte nějakou část i Fortifye, takže co se týče jako schopnosti přežít, tak máte jednu z nejsilnějších vlastně postav v podstatě v tomhletom ohledu. Aspoň něco funguje. Free prisoners. To nemuselo být tak hrozný, když to bude koridorový. Zase s tím channeling šrajnou, zase by to tady šlo vyčistit relativně rychle a snadno. No, ono právě s tím volibolt elixírem tak je to dobrý, že toho krásně využijete. Akorát je blbý, když vám takhle zůstanou nějaký typy pár nepřátel, že vám zůstane jako daleko od z dosahu buď vám nebo těch dustdevilů, že pak musíte jako relativně jako daleko se pohybovat, což ale jako není nic špatného. Prostě musíte víc být jako víc proaktivní. Tak výjimečně teda ne eventová šrajna. Ne, a šrajna studánka. Bude jenom akorát horda a tím budeme mít splněnej dungeon. Je to tak. Tak, 13. level. Vidíte, že to fakt jde docela rychle s těma glyfama. Což je super, že se člověk nemusí nějak extra zdržovat. Ale co dál? Mě určitě jen tak nenechají. No a samozřejmě ta mapa se vám nevycentruje na tom Nightmare Dungeonu, do kterého chcete vlíst. A ve chvíli, kdy tam začnete kástit ten teleport, tak tady na vás zaútočí nepřátelé. Zase úplně dementní systém, proč se prostě nemůžete portovat přímo z toho vnitřku dungeonu do dalšího dungeonu dovnitř. Vy se vlastně portnete akorát ven a musíte se potom portnout znova manuálně. Jsou věci prostě, které pořád nedávají moc smysl. Souvisí s tím quality of life, který snad teda s příchodem páté sezóny by měly už být do jisté míry vylepšený nebo vyřešený. U některých je to skutečně jako vyřešený úplně, takže za to jsem jako hodně rád. Ale pořád to máme ještě před sebou, jo. Není to o tom právě, že by to bylo už ve čtvrté sezóně, ale buďme rádi, že přišly i nějaký dílčí změny, jo. Protože jsme dostali peta už teď k dispozici, je samozřejmě prostě super změna, takže já jsem určitě rád, ale prostě pořád je asi potřeba zdůrazňovat a opakovat ty věci, protože když jako komunita ty věci nebudeme zmiňovat a nebudeme na ně nějak poukazovat,
tak se to asi nikdy nezmění, takže i proto to třeba říkám, ne nutně proto teda, že by mě osobně Blizzardi poslouchali, ale je to spíš o tom, že my jako všichni jako globálně jako hráči, když by se pak třeba objevil nějaký, já nevím, už to PTRko nebo nějaký dotazník, který by třeba rozesílali Blizzardi, tak my i jako v rámci malý český komunity máme, nebo československý lépe řečeno komunity, máme možnost se tam potom nějak vyjádřit. A to, že to potom třeba já zmíním ve videu, může znamenat, že někdo z vás si na to potom třeba v případě vyplňování toho dotazníku vzpomene a takhle vlastně pomaličku dáme třeba najevo, o co nám jako jde v tom směru. Takže samozřejmě je to otázka třeba tady v případě nás, jenom třeba pár set lidí, ale i těch pár set lidí nakonec může udělat i zajímavý výsledek, pokud se to správně nebo pokud se to dobře nějak dá dohromady. Jo? Takže to, že jsme dva malí národy a že nás vlastně v té komunitě není v tom globálním srovnání úplně nějak moc, ještě nutně neznamená, že nemůžeme být slyšet. Jo, takže tady určitě doporučuju, teď to nemyslím jako jenom třeba čistě na Diablo 4, ale prostě pokud máte možnost se někde k něčemu vyjádřit, vůbec nekoukejte na to, jestli jste Slováci, jestli jste Češi, Poláci, že vás prostě není dost nebo podobně. Nikdy nevíte, kdo vás vlastně poslouchá a nikdy nevíte, kdo z těch kůzovkách pohlavárů a hlavounů vás skutečně uslyší, byť třeba jenom náhodou. A neřekne si třeba, hele tyjo, ono oni ty lidi mají možná i jako pravdu. Jo? Fakt jako nikdy nevíte, takže určitě nehledět, nekoukat na to a nějakým způsobem se jako nepodřizovat takový tý autocenzuře. Spousta lidí to dneska dělá, že vlastně autocenzurujou svoje myšlenky nebo svoje vyjadřování v závislosti na tom, co si myslí, že bude v té okolní společnosti jako přijatelný. Lépe, jo, aby jako v uvozovkách nevypadaly špatně v očích té komunity nebo těch ostatních. A já si myslím, že když máte nějaký svůj zcela jasný názor, tak byste se neměli bát ho vyjádřit a... Tady doufám, že mě teda čarodějnice nevinuje, no to znamená, že se to docela často děje. Takže určitě být v tomhletom jako zásadovější a pokud opravdu máte za to, že máte pravdu, tak je opravdu dost důležitý si zatím jít a nebát se skutečně jako vyjádřit svůj názor, i když třeba ostatní lidi to budou mít za blbost nebo s váma třeba nebudou souhlasit, protože ona dneska spousta věcí skutečně jako je tak, že vy něco řeknete nebo si něco myslíte, ty ostatní vás odsoudí, ale pak v průběhu času se ukáže, že jste měli pravdu, že to prostě takhle bylo. A hele, tohle mě ještě napadlo, Virovind, no jo. Že bych používal Virovind takhle. No, bariéra ale není špatná. Ale že bych to dal, ty jo. Whirlwind periodically pulls enemies to you. To mě vůbec nenapadlo. Mě úplně netrklo, že to tady vlastně je. To by vlastně paradoxně vůbec nebylo špatný. Odemknout ten legendární aspekt. Dát ho někam do něčeho, ale uvidíme. No, takže abych dokončil tu myšlenku. Spousta lidí, jak říkám, vás může odsuzovat za to, že tvrdíte nějakou myšlenku. Ale pak se třeba v průběhu času ukáže, že jste měli pravdu, že ta myšlenka byla správná, ale v tu chvíli už je třeba pro vás osobně pozdě. Jo, takže to jsou takové věci, jako že hele, nějaký jako zdravý rozum, mít takzvaný ten common sense, že jo, nějaký jako selský rozum v těch věcech, tak určitě jako není na škodu. Ale nemyslím si, že by v dnešní době bylo něco špatného na tom vyjádřit svůj vlastní názor, byť je to názor, se kterým třeba některý lidi nemusí vůbec souhlasit. Takže
Takže jako určitě se nebát. Určitě se nebát se vyjádřit a určitě se nebát nějaký konstruktivní kritiky. To znamená, když vy s někým nesouhlasíte, nebo naopak někdo nesouhlasí s váma, tak to prostě přijmout a snažit se s těma lidma komunikovat. Pokud je to něco, co nepovažujete vy za správný, tak je potom dobrý přednést nějaký argumenty, proč si myslíte, že to tak zkrátka není, nebo naopak, proč si zkrátka myslíte, že to tak je. Takže to je zase další taková věc, že lidi místo toho, aby nějakým způsobem komunikovali, tak se potom uchylujou k takovým těm zkratkovitým řešením těch situací, kdy prostě odmítnou jakýkoliv argument jenom na základě toho, že se jim nelíbí ta původní myšlenka. Jo. Takže taky taková jako prapodivná doba dnešní, že lidi prostě okamžitě něco odsoudí, ale pak nejsou ani jako ochotní připustit, že hele, když mi přineseš dobrý pádný argumenty pro to, aby to podpořilo tvoji myšlenku, tak s tím budu OK, ale vy pak můžete přinášet, kolik chcete argumentů a ty lidi vás vždycky, ale i tak, i přesto vás prostě odsoudí. Ne, nemáš pravdu, já mám pravdu a hotovo. Jo, ale nikdy se to nezmění, pokud ty lidi potom budou podstupovat té myšlence právě té autocenzury, jakože aha, on by mě stejně odmítnul, tak já budu mlčet, nebo a oni by si stejně mysleli, že jsem magor, tak já pak budu říkat radši něco jiného, nebo neřeknu radši vůbec nic. Jo, to je, myslím, že je velká škoda a děje se to v dnešní době velmi, velmi často, bohužel. Tak, tady jenom ještě, abych to předělal. Chance to Stundem. Damaging Elites. Přemýšlím ale, na co já bych ho tady dal, tyjo. Tohle tady musí být. Bariéra. To je prostě na ten damage, no. Tak možná tady místo tohohle vulnerable. Takže to dá stun. Protože ten pull by mi mohl zásadně pomoct. Já teda nevím, jestli může být zrovna tady, jo. Ale to se musíme podívat. No, teď je otázka, jak se to jmenovalo. To najdem snadno, to najdem takhle, protože se to zapsalo teďka jako něco jako úplně novýho, newly acquired. Tady, aspect of grasping whirlwind a je to resource. Nebo movement takhle, asi, nevím, jak to přesně tam je teďka. To znamená... Nebo utility, tak utility to bude. Tady to je. Grasping Whirlwind. Já ho tam dám, ať je nějaká legrace. Tak a tím teda mám glyfy v podstatě teďka vyřešený na 15. levelu. To znamená, že mají vlastně největší ten rádius, což jsem potřeboval. A teď se můžu soustředit na něco jiného. Takže bych teoreticky šel zkusit nafarmit ten armor. A nepamatuju si teďka přesně, já se tady jenom podívám bokem, protože to tady někde mám otevřený. Rage of Harrogat. Inflicting bleeding on an enemy has chance to reduce the cooldowns of your skills by 1 second. Wow, to je hodně dobrý, no. To je hodně dobrý. Mám tady ještě Gore's Devastating Grips. Místo rukavic. To není až tak důležitý, si myslím, pro tenhle build. Tybolt, Jens, Azurovrat tady máme. Jo, pak tady vidím ještě nějaký sword. Počkejte, já se tady jenom takhle. Takhle mrknu. Tak, Ramaldnis. Ramaladnis, maximum fury, damage to close enemies, resource, skill using this weapon deal, 0 point, increase damage per point of fury you have, but you lose 2 fury per every second. To nevím teda, jestli je tak dobrý, ale to je asi tak všechno, takže, ale jestli se nepletu, tak oboje padá ze zíra. Takže uvidíme. Teď se trošičku omlouvám, že se hra maličko sekala, že běžela na pozadí kvůli tomu, že jsem se díval
díval na druhém monitoru. A zkusili bychom teda toho Zíra. Já se mrknu. Je tu Radim s Barbarem. Napíšu do klanu asi, jestli by někdo nechtěl klan. Uvidíme, jak to bude. A na něj bych si teda mohl vzít trošku jiný elixír než holibolty. Holibolty mi tam nepomůžou, takže bych si tam mohl vzít třeba maximum life. Třeba. Ano. Těch mám 38, takže klidně můžu. Já bych šel, ale výborně, tak Radim se přidá. Invite to party. Tak a teď Zír je vlastně tady v té úplně dementní. Týhle dementní TT, no v tom dungeonu. Nevadí, no, tak tam hold budeme muset docestovat. Pipipipi. No, bohužel to teda bude znamenat, že zase jako nebudu získávat moc zkušeností. Ale to se hold nedá nic dělat. To se nedá nic dělat. Wow, docela hezký vizuál Radim. Musíte vlastně solo. Musel se nepamatuju kudy přesně se tam leze, tudy, že jo. Tak. A Ancient Seed. Tak a teď jenom počkáme, až se Radim portne a... Ha, elixir of Holibolts, ok. No, tady by fakt bylo super, no. Bej to v páté sezóně, tak vy můžete vlastně skrz tenhle ten oltář, tak ho summonovat furt dokola. Proč mi teďka zmizel elixir? Já jsem ho ještě asi nepoužil. Wow, někdo prodává Ramaladnis. Magnum Opus se čtyřma Greater Affixama. To je docela hustý teda, no. No, lidi už začínají prodávat spoustu věcí. Tady vidím teďka 4 Greater Affixy, Azurvrát, no, spousta jako nesmyslů skutečně. A je to půjde relativně snadno a rychle. Bohužel se vždycky člověk musí lívnout. A musí resetnout ten dungeon a pak tam jít znova. To v páté sezóně se právě bude měnit a od páté sezóny už můžete zůstat vevnitř a jenom ho vlastně resummonujete.
Tak já tím si myslel, že budu vyvolávat Tormented verzi, což je teda jako hodně, hodně vtipný, to teda nevím, jestli se úplně jako podaří. Padne hned, OK. Když myslíš, tak můžeme zkusit, ale já asi u sebe nemám. Tam vy potřebujete nějaký ještě materiály. Uvidíme, když tak se podívám. A tam něco budu mít určitě, ale to nevím přesně, jak tam s těma materiálama je. Jak to tady je? Jo, já nemám s sebou Stygian Stone. Já ho nemám sebou. Má jich teda 6. Tak mi aspoň nějaký. Kolik jich potřebujeme? Tak 2 vyhoď. Takže Radim tvrdí, že padne hned, jo. Tak on má stejný level, že jo. Takže věřím tomu, že ten na tom bude asi o dost líp, než jako tady kdy budu já, jo. Ale jako docela by mě zajímalo, co tím teda myslí, že padne hned, jestli jako ho zabije on sám tak rychle, nebo jako jak je to možný, no ale asi jako jo, no. Asi na tom něco bude, když si ho tady takhle podává. Ale jako je pravda, že něco málo jsem tady udělal i já. A dostal jsem teda nějakou i odměnu za to, že jsem porazil jakýhokoliv Tormented bossa. Je to můj první Tormented boss vůbec. Takže vlastně mám i jako odměny za to. Akorát... Akorát si nejsem úplně 100% jistý. Jestli to bylo právě asi jenom Andariel a Duriel, co? Tady, jasně no. Mrknem, hele. Butcher's Cleaver. Ramaladnis. Temerity. Tak zrovna nepadlo to, co bych potřeboval, sakryš, to škoda. Takže já si vezmu tady pár těch Stygian Stoneů. Jdeme zpátky. Hrajeme znova. Tak. Třeba potřebuju určitě to brnění. To 100%. A jenom přemýšlím, jestli ještě něco. Ale asi ne. Asi fakt jenom... Asi jenom ten armor je pro mě nejdůležitější. Ramaladny teďka jsem našel. Si nemyslím, že to je úplně nutný. Tak uvidíme. Docela zajímavý je tady, že jsem byl schopný to přežít. Říkám, že Radim jede vlastně stejný build, jako mám já. Je docela vtipný, váha. Trošku jako hafo věcí tady padá, teda musím říct. Je trošku hustý. Dokonce nezbylo ani místo v inventáři, to je docela lol. To, aby člověk tady měl někde bednu za rohem, ideálně. Tak mrknem na to. Ramaladny teda nám máme, dokonce 2 už mám. Jdu vysypat.
Taky. Temerity tady máme. Penitence, Jens Blessings. Nepadlo to. Padlo to z té horší verze a ta já nepotřebuji. Já potřebuji i ten level, i ten Power 925. Takže tady odložím jenom Ramaladny. A Butcher's Cleaver teoreticky jako for fun můžu taky. Nevím, jestli ho tady někde mám uložený, mám pocit, že ne, že jsem ho našel, ale pak jsem se ho nějak zbavil, takže ten tady taky klidně můžu nechat. A jinak Temerity tady mám, Penitent Greaves tady mám taky, jestli se nepletu, je to tak. A nic dalšího s Greater Affixem tady není, takže já se jenom tak v rychlosti podívám, co je za Greater Affixy na těch itemech, co tady vypadly. A pokud to nebude nic zásadního, tak to rovnou všechno můžu rozdělat, což teda koukám, že se tak i stane. Takhle, takhle. A zbytek nic, takže prodat. Ono zase tím, že tady padá dost unikátů z toho bose, tak je dobrý, že pak naberete i docela dost zlata. Nezdá se to, ale dokážete tím asi nazbírat poměrně dost. Tady jenom zase v rychlosti mrkneme, tady Greater Affix žádnej není. A tady možná něco nechat, hele, Vulnerable, Life on Hit, Overpower, hele, to si nechám, takže to tady nechám potom na později, že už můžu vyměnit. Ne, že by to bylo nějak extra důležitý, ale je to prostě i ten Power 925. Že k určitému vylepšení tam dojde. A tady teda prodat ten zbytek a můžeme jít z 5. Já teď nevím, jestli jsem resetoval dungeony. Asi jo, ale to je jedno. Můžete resetovat dvakrát, aby na to člověk hlavně nezapomněl. Tak uvidíme, jestli budeme mít štěstí na armor. Zbytečně špatnou cestou. Tak ještě pětkrát na něj můžu jít. Strašné bomby. To jsou teda hrozný bomby. Asi jsem v tom, jestli jsem tam seznamu předmětů viděl dobře, tak tam nebyl armor žádný. Ale jo, byl, hele, Rage of Harrogate a dokonce teda Greater Affix. Byť teda ne, co bych asi chtěl. Dokonce Overkill ještě tady z něj vypadnul. To je na Deadblow, ale to mi úplně k ničemu. Gory z něj vypadly. Tady se můžete vlastně podívat, jo. 4 tu Whirlwind, je tam nějaký damage, Critical Strike Chance, Against Closed Enemies a Whirlwind exploduje. Jo, ale právě problém je v tom, že mně se to úplně nehodí, protože já ten Whirlwind nepoužívám jako ten hlavní zdroj damage. Já ho používám skutečně spíš jako cestu vlastně k těm Dust Devilům. Takže nevím, no. Tak, OK, kdyby něco stačí napsat, já jdu stavět nový build, tak ahoj, good luck. Já děkuji a zase někdy.
No, takže právě to, že teďka Radim takhle pomohl, není jenom o tom, že pomohl on mně, pomohli jsme si samozřejmě vzájemně, je tam nějaká šance, že prostě najdete ty předměty, které potřebujete, a zároveň právě je dobrý, že máte vlastně jako tu cenu za to máte poloviční, protože vykástíte vlastně za jeden materiál toho zíra pro oba dva ty lidi, takže jako v úzovkách dva dropy. Tak, gory já bych měl teda asi srovnat, které jsou tady vlastně paradoxně teďka nejlepší. Plus 3, plus 3, plus 5, 11, no tyhle jsou nejlepší skutečně. Třeba i plus 4, Whirlwind. Plus 4 tu Bash, to úplně ne. Jak už jsem říkal, ten Rage of Harrogate asi jako lepší, ale tam taky záleží i na těch ostatních očarováních, ale to skutečně ten s tím Greater Affixem je lepší. A Ramaladnis Magnum Opus. Damage with dual wielding weapons, maximum fury. Damage to close enemies. Přemýšlím, jestli by core damage, attack speed to vlastně nepotřebujete. Ono paradoxně možná ten Ramaladny vlastně možná paradoxně bude lepší než ten Azur Wrath. A bude lepší nechat si vlastně na offhandu nebo na té druhé ruce, tak si nechat bludgeoning weapon, protože tak využijete toho bonusu z toho arzenálu. Jo, ještě když mi tak napadá vlastně arzenál, když o něm mluvím. Tady se jenom v rychlosti teda podívám, který je lepší. Tenhle je lepší. Tenhle je dokonce best narolovaný. Je tam maximum ten aspekt. Je tam maximum close to enemies. A pak je tam průměr teda toho zbytku. Takže docela good. To je good. No ale jak to teda teďka dá dohromady? Damage reduction. Tady já přijdu o fire resisty, takže budu muset vyřešit ty resisty někde jinde. No ale ten armor je fakt jako hrozně dobrý. Physical damage redukce from bleeding enemies, což je v podstatě furt. Physical critical strike chance against elites. Inflicting bleeding on an enemy has up to 28% chance to reduce cooldowns. No, to je prostě, že to bude redukovat cooldowny těch skillů o jednu vteřinu. To je strašně, strašně dobrý. Protože vy pak máte vlastně permanentně ty shouty nahoře. A místo toho pak můžete teoreticky vyměnit ty boty. Abyste nemuseli kástit častěji, tak si můžete vzít jiný boty a na těch botách vy můžete mít rezistence, který vám díky tomu chybí, nebo kvůli tomu chybí. To není vůbec blbej nápad. Že když vezmete vlastně boty, které mají movement speed, dávají vám nějaký charge, tak je to vlastně lepší. Jo. Takže já tady přijdu o nějaký fire rezistence tím pádem. Tohle chci. A tohle budu chtít teda taky. A zbytek teda se můžu rozloučit, to asi potřebovat nebudu, jenom se tak v rychlosti mrknu, co tady je. Síla, maximum life, vulnerable. Ono to jako není špatný, že tam je ten lucky hit, takže já to tam asi nechám. Bludgeoning weapon, tady je bash, to jsem říkal, že nic. Jo, a tady třeba boty jsou ale blbý. Rukavice. Vampiric Curse, jasně. Jenom přemýšlím právě, jaký rukavice bych potřeboval. Tady jsou ty góry, o těch jsem přemýšlel právě, že bych použil, ale na gór já nedám zase ty rezistence. Bych musel mít jedině na botách dvoje rezisty. A zase jako tolik mi to zase jako nepřidá, takže radši asi místo nich standardní rukavičky, no. Protože co jinýho? Basic damage určitě ne, Frostburny. Taky asi zbytečný vlastně s tímhle buildem.
Asi jo, asi takhle. Tady teďka si jenom odhodím zpátky nějaký věci, co jsem teda nazbíral tady. Tak. Teď tady v tom teda uděláme nějaký pořádek. To znamená, to, co půjde rozdělat, tak rozděláme. Tady. Asi jo, jenom kvůli tomu vizuálu to rozdělám. Zbytek prodat. Dobrý je skutečně to, že když si to dáte do oblíbených, tak prodat se vám to nepodaří. A teď teda... No, ten Ramaladný fakt bude fakt lepší než ten Azurvrat. To je docela hustý teda. No a teďka teda vyměnit tenhle armor. A tady vyměnit tohle. Tak, teď tam potřebuju teda Chance for Dust Devils Cast Twice. Vulnerable tam je, damage tam je. Life on hit není špatný. Tak, to znamená... Tady... Co je vlastně teďka důležitější? Tady je damage to close enemies, ale tady já potřebuju teda... Tohle, chance for Dust Devils cast twice. Dust Devil size, ne, děkuji. Dust Devil size, ne. Pojď. Dust Devil damage 200%. No, uvidíme. Zatím teda takhle a tady... Damage to close, že jo. Jo. 66% damage. No, budu muset zatím nechat, protože tady já potřebuju skutečně narolovat. Goddammit. Potřebuji skutečně narolovat tu šanci. Ne. Poslední. No, tak aspoň teda minimum, no. 20%, 27%. A škoda. No, ale tak nevadí, no. Tak jako je to ve výsledku trochu lepší item, než co jsem měl, takže... Takže se hold nedá nic dělat. Tak, teď tam dáme... Je Dust Devil's Hornet, takže Dust Devil. Dust Devil's Hornet. Teď to by tady někde mělo být, ne? Cikra. Jo, on to bude asi Dust Devil Aspect, že jo? Jasně, no, klasika. A teď mě ještě napadá jedna věc, a to je, kdybych já ho... Měl bych ho možnost odsud vylepšit, asi ne, co? Tohle taky můžu rozdělat. Dust Devil's Aspect. No, kdyby byl lepší ten aspekt, já ho pak můžu přepisovat postupně, takže se nic moc zásadního. Zásadní jako neděje. Teď potřebujeme, jo, Juveler. Sokety přidat. Děkuji. Unsocket not tohle. A zase vložit zpět. Tak, aby v tom nebyl bordel. No a Azurovrat teda já můžu vrátit zpátky do bedny a může ho pak používat někdo jiný. Od páté sezóny ho bude moct používat i Sorcererka, takže jsem do toho docela zvědavý, jak to bude vypadat. A chybí mi teda trochu armoru zase. A jinak rezist je v pohodě. To je překvapivý docela.
že resisty mám OK. Ale chybí mi armor. 140, 120, to znamená cold resisty. Když tohle sundám, tak sundám ale docela dost resistů. Kolik já tady mám resist? 25 plus 40 je 65. 65 plus 33. To je 90. Jo, takže ty cold resisty já si můžu nechat. Jo, tady to vlastně píše ta hra. 21. 22% away from maximum, takže já si můžu dovolit možná sundat. Sundat odsud a dát to. Potřebuji armor někde, no, ale bohužel armor tady nikde úplně jako nevidím. To je blbé. Na 8, 9. Že já bych mohl ještě udělat jednu věc, a to je to, že si vycraftím jednu lebku a dám ji sem. To znamená, že mám takřka maximální cold resisty, jak jsem předtím měl. Ale aspoň jsem trošičku blíž tomu maximálnímu armoru, o který jsem přišel tím, že jsem teďka změnil tu itemizaci. To je trochu nepříjemné, ale asi nezbytné. Nicméně teda teďka uděláme nějaký pokusový run, jak to vypadá s tou rychlostí. Uvidíme, jak to bude. Nejdřív nějaký Nightmare Dungeon, to je takový, řekněme, srovnávací hledisko toho, co jsem vlastně šel předtím, takže tady máme nějaký porovnání, jestli třeba budu umírat příliš rychle nebo ne. Co se týče toho damage, tak já si myslím, že by to mělo být zhruba stejný, tak jak to bylo, takže tady asi úplně to zázraky nenajdu. Ale se to mám dělat tak. Jako asi si nemůžu stěžovat na to, jak to funguje. Eventová šrajna. Teoreticky zabít mohl, ale dneska jak to bude s tou Fury. No, jako z těch eventů je fakt hodně zkušeností, no. To je prostě vidět, že byť se mi třeba nechce úplně ten event jako plnit, dělat, tak prostě vidíte, že jsem nazbíral takřka 20% zkušeností na další level, takže ono je to fakt jako strašně znát. Protože jak je to na koncentrovaném místě, že jo, tak vy toho dokážete neskutečným způsobem využít. Já teda tím, že zabijím hodně rychle všechno, tak ani moc jako nevyužívám ten pool, teda se přiznám, což je maličko překvapivý, ale na druhou stranu se říkám, proč ne. Aha, to bylo všechno. Takže se říkám zase na druhou stranu, proč ne. Freighter Prisoners, jako 5 jich je, ne, tak to nezbude úplně na dlouho. Jsou navíc v této době
blbě rozházený na relativně jako velkou mapu. Co teda naštěstí Blizzardi už za tu dobu existence vylepšili a upravili, tak je přesně to, že to trvá dlouho je osvobodit, teď už to není tak hrozný. Dřív to trvalo skutečně třeba jako 4 vteřiny nebo něco takového, než jste vlastně jako odpoutali toho vesničana, nebo i jakoby další věci, jo, to bylo sbírání, že jo, sbírání z různých těch jako blood orbů a stoneů a já nevím čeho všeho, tak to všechno už teďka vlastně jakoby vymizelo, protože to vlastně všechno splníte nebo seberete za opravdu jako tu vteřinu a půl zhruba, nebo něco takového, vteřinku prostě. A to už jako proveditelný je, že to už jako na to většinou ten čas člověk má. A hlavně i v boji většinou se jako k tomu dostanete. Jo, že když jste v rámci toho boje, tak stejně pořád jako můžete stihnout třeba splnit ten objektiv, abyste pak mohli běžet rovnou dál. A ne jako dřív, že jste museli prostě mermu mocí vyčistit opravdu celou tu obrazovku a až pak teprve jste byli schopni teda jako jít dál, zatímco prostě vás to tady jako nějak otravovalo, takže to byla jako velká změna a myslím si, že velmi dobrá změna, že Blizzardi tady poslechli vlastně tu komunitu, která si obzvlášť na tohleto hodně jako stěžovala. A já se jim teda vůbec nedivím, protože já jsem se na to stěžoval taky, že v takhle dynamické hře vlastně vy musíte něco dělat takhle jako 4 vteřiny. Když ta hra je koncepčně dělaná tak, abyste ty věci dělali za vteřinu, byla by to hloupost. Tak, glyfy teda máme, takže já můžu levelit klidně normálně, klidně jakoby dál, ale tohle spíš byl takovej test, jak to vlastně funguje ten build. Vidím, že funguje velmi dobře, takže jsem v tomhletom ohledu jako velmi, velmi teďka spokojen. A tady asi jenom mrknu, jsme tady spolu nějaký 2,5 hodinky, takže vidíte, že jsem toho nenafarmil v podstatě jako moc. Ale ta priorita dnešní nebyla právě jako nějaká farma, ale bylo skutečně potřeba dostat se trošičku k těm věcem, které jsem potřeboval udělat vzhledem k té itemizaci. Takže tady ještě teoreticky můžu udělat jednu věc, a to je podívat se do Helltideu. Bohužel World Boss se za hodinu nestíhám, to úplně ne, mám toho dneska v úvozovkách plný zuby. Nebyl to zrovna ideální den dneska, co se týče počasí, v práci jsem byl, měl jsem toho fakt docela dost, takže jsem rád, že takhle večer jsem se ještě mohl utrhnout, že jsem to dal nějak dohromady, co se týče teda mýho spánkového režimu a toho, že jsem byl trochu vyšťavený. Takže jestli to dneska působí třeba trošičku i unavenějším dojmem, tak se omlouvám. Asi je to nějaký pozůstatek teda toho, co jsem dneska zažíval, prožíval. No a tady teda je vidět, že to funguje to velmi dobře. Funguje to velmi dobře, tady se jako fakt neprdnou, takže Helltide je úplně easy. Ono teda hlavně tady já mám velkou výhodu v tom, že vlastně ty Helltidy jsou pro mě teďka na nízkém levelu. Jo, paradoxně, protože vlastně já zvládám chodit obsah, který je o 30, klidně i 40 levelů vejš než já. Takže vlastně tady já zvládám opravdu jako spoustu toho obsahu úplně jako easy. Tady jestli bych byl rychle schopný něco. A tady to vidíte prostě, že úplně jak nic. Tak, teď nevím, jestli jdu správně k rituálu, snad jo, jdu, pamatuju si to dobře. Bych zkusil klidně i vysolovat rituál, myslím si, že by to teoreticky mohlo jít. A proč to nejde vzít? Bylo divný. Thank you.
nebo jen nekvár rychlovačka. Ono paradoxně právě ty Helltide, když jsou takhle na nízký úrovni, a teď mi to úplně nedošlo, on je taky dost silnej ten rogue, který tady je. Ale vlastně takový trochu paradox s těma Helltidema, respektive s tím rituálem je ten, že na té nízké úrovni, když máte silný build, tak vy jste vlastně paradoxně silnější než na tom levelu 100 s tou itemizací, protože pokud už v té době získáte itemy z 925 item power, tak to znamená, že už máte ten damage, který pak budete stejně mít. A tím pádem, tím, že jsou nepřátelé o dost úrovni níž, to znamená, že je mnohem líp a snadněji zabijet. No, takže tady jsme teďka úplně jednoduchým způsobem prostě vymazali tady tu Blood Maiden a úplně bez problémů. A to přesně jako díky tomu, že ona je vlastně pro mě je vlastně paradoxně slabší než pro ty ostatní, kteří jsou třeba na vyšším levelu. I proto si myslím, že ten rituál je vlastně snazší třeba na ty jiné obtížnosti. Chci říct úplně na World Tier 3, ale spíš na ty nižší levely pro vás. Pokud máte dobře nastavený build, a pokud váš ten build jako funguje tak, jak má, máte tam aspoň trochu solidní itemy, tak vlastně paradoxně ten rituál je na nižších úrovních pro vás jednodušší než potom na tom levelu 100. Na tom levelu 100 může hrát určitou výhodu nebo určitou roli to, když byste měli potom ten paragon. No, že byste měli vlastně plnej ten paragon board, tak tamto asi jako dává možná trochu smysl, že ten paragon by vám jakoby dohnal tu výhodu nebo nevýhodu, to už samozřejmě záleží. Ale myslím si, že to takhle možný je. No, takže já jim tady dám spoustu bleedů a všeho, stáhnu si je takhle krásně k sobě, takže úplně jednoduše to tady takhle podorážíme. No, ta Blood Maiden teda s tímhletím buildem je opravdu hodně jednoduchá. V ideálním případě je dobrý, když sebou pak máte teda někoho, kdo má AOE, kouzelníka nějakýho, nebo nekromanta, tak aby v té první fázi toho rituálu on byl schopný zabít vlastně všechny ty nepřátelé okolo, ty slabší creepy, aby vás to neotravovalo, protože s tím barbarem to přece jenom není úplně tak ideální, tam musíte běhat okolo. Když to vlastně ten třeba sorcerer nebo ten nekromant, tak ten vlastně stojí na místě a nemusí dělat vůbec nic. Takže ten to má oproti vám trošičku snazší. No ale vy potom vlastně ve chvíli, kdy se tam objeví ten zbytek, tak vy naopak dokážete mnohem rychleji zabít tu Blood Maiden. No, protože ta si proti vám vůbec neprdne. A když tam potom sází tam postupně vlastně i ty svý jako nějaký ty miniony, tak to v podstatě pro vás nic moc neznamená, protože vy tím třeba tím, že máte vlastně ten Whirlwind, tak to všechno dokážete zabít velmi, velmi snadno. Tak já na rukavicích přemýšlím, jestli by se na rukavicích dalo, ale asi nedalo, nějakým způsobem narolovat nebo nafarmit jako dvoje rezisty, spíš ne, než jo. Ale ten poison resist tam musí být teda určitě, ten armor tam musí být určitě. Místo life on hit teoreticky může být něco jiného, takže když na těch rukavicích pak budou takový ty bonusové skilly, nebo bonusy do skillu obecně, tak to bude asi ta cesta. No, nicméně já asi nemám už, mám poslední upgrade. Pak už nemám obdusit, takže od příště už můžu chodit pity, což by mělo být právě docela v pohodě a zkusil bych to, uvidíme, jak to bude vypadat. No,
jako nemám moc životu. To je jako jeden z problémů, který tady vnímám, že jako životy na těch předmětech moc nejsou, ale to zase nevím, jak ideálně potom balancovat ty itemy, no ty boty, jediný, co mě tady tak napadá, jsou jediný, co bych teoreticky mohl vyměnit. Samozřejmě čekám lepší rukavice, takže trochu větší armor, tam by bylo kolik? Tam je 1600 nebo kolik, 1750 je maximum, takže to je 1750, to je 300 armoru rozdíl a to by vyřešilo problém s armorem. Takže na rukavicích trochu lepší armor. Musí tam být poison resist, to je jasný. A místo life on hit by bylo něco jiného. A na botách. A nebo na rukavicích teoreticky může být něco, co jinak by nebylo na botách. A může se to vyměnit. Nicméně na botách já potřebuju určitě movement speed. Tam dokážu oželet ten vulnerable damage, to je jenom 14%. Damage reduction from close enemies je hodně dobrý. No. A ten ultimátní aspekt, tak ten bych klidně taky ožil a mohl bych tam vzít klidně něco jiného na mobilitu. Ale tam je spíš otázka právě, jaký tam můžou na těch botách být očarování, tak aby mě to vysloveně jako lákalo vzít místo těch ostatních itemů. Jo, jestli kvůli těm resistům, jestli to nějak, jestli může být na botách třeba all resist. Klidně se jako můžeme podívat tady v enchantu, že jo, protože já když ty boty jakýkoliv boty strčím do enchantu, tak to uvidíme. Jo, ale třeba tady je plus 3 kick, jo, to znamená, že tady skutečně může být docela dost věcí. Tohle tam všechno můžu narolovat teoreticky, takže klidně tam může být ten armor, pokud by nebyl na rukavicích, a tím pádem na rukavicích může být ten resist. Jo, jako movement speed je jasná, maximum life je jasný, kdyby jako tam byl, jo, ale nevidím tady žádný další tyhle ty skillery, to znamená, jestli pak na botách se musí asi spawnout automaticky jako očarování. To je jediný. Já bych se pak musel podívat tady vedle, co mám tyžho stránky na Maxrolu, ten D4 Planner, tak tam bych se musel podívat, že si vytvoříte v uvozovkách virtuálně boty a můžete se mrknout, co na těch botách pak může být za očarování, tak tam je taková možná šance, že bych našel nějakou lepší kombinaci očarování než na těchto botách. Jo, hlavně to právě znamená takový ty resisty, movement speed plus potom nějaký bonusy do skillu. Jo, nebo něco takového, pokud by se podařilo. Jo, třeba tady vidíte, že tam je 60% fire resist, má to charge, má to maximum life, ten life per second pro mě není až tak důležitý, ale měl bych vyřešený třeba tím ty fire resistance. Jo, ale ty já nutně řešit nepotřebuju. Jo, to zase jako vzít někde jako odjinut třeba. Nevím, jestli tady někde ty fire mám zvlášť nebo ne, tak nevím. Jo, mám fire resistance na tom prstenu, kde mám právě 60%, takže tam by se to muselo nějak povyměnit. Že by to byly jako podobné boty, ale nebyly by to fire resisty, ale byly by to třeba cold resisty. A tím by mi to vyřešilo ty cold resistance, kdyby tam byl pak nějaký armor, tak by mi to vyřešilo vlastně problém s armorem a tím pádem ten třetí skill by mohl být klidně i greater affix na maximum life a díky tomu by se mi uvolnilo místo na ty rukavice. Jo, že takhle vlastně v této vlastně sestavě, já když ty boty vyndám, tak vidíte, že tady se neřeší nic a potřeboval bych vyřešit akorát pár cold resistů, což já můžu právě vyřešit docela snadno těma itemama potom. Takže potřebuju právě nějak přenastavit nebo přeházet ty itemy tak, abych měl prostě pořád maximální ty rezisty nebo blížil se těm maximálním rezistům a vymyslel vlastně nějakou tu kombinaci s těma unikátníma itemama nebo případně nějakýma dalšíma jako jinýma věcma. Jo, nicméně tady, co jsem tak koukal, jako jsou to zajímavé věci pro toho Barbara, ať už jsou to góry, i ten Azurvrat není vůbec špatný, ten overkill, že jo, na ten deadblow, tak jako nic z tohoto není vysloveně špatný item. Akorát se mi to úplně tak nehodí
do toho buildu, který používám. Ten si myslím, že v této sestavě je asi celkem jasný. A vlastně na helmě, nebo místo helmy, této klasický, tak potom do budoucna chcete samozřejmě postavit Harlequin's Crest. Čo? To je úplně jasný, že to je ten ultimátní cíl. Když se na něj podíváte, kde to je? Tady? Ne. V Alchemisty vlastně to je. Já už jeden Resplendent Spark mám. Už jsem vám ukazoval, ale ježiš, on je vždycky tak daleko tady. Ale tady se podíváte vlastně k Alchemistovi. Tady Transmute Sparks. Tak tohle to jsou vlastně ty unikáty, které jsou ve hře. Takže určitě by se dal vzít Grandfather. Critical Strike Damage úplně nevyužijete, ale ten Grandfather je prostě dobrý. Takže by se teoreticky dal použít, ale je otázka, no, když pak používáte ty Dust Devily, jestli fakt není lepší místo Grandfathera mít build na ty Dust Devily, protože Grandfather vám v tom nepomůže, jo. Tam spíše si by byly lepší jiné věci. Tyrael Smite místo toho Harrogatu asi je jasná volba, protože Tyrael Smite přidává jak damage, tak je tam damage redukce, jsou tam rezistence na všechno a ještě něco, a už nevím přesně co. Pak je tady Ring of Starless Skies, nevím co přesně dělá, se přiznám, jestli by se do tohohle buildu hodil. Melted tuším, že nic, tam je to kolem fire damage, myslím, že takže že tam jako nic. Vidíte, že mám dokonce dva Resplendent Sparky. Je možný, že jak jsem zabil teďka Tormented Zira, tak jsem dostal Resplendent Spark? Protože to byl můj první Tormented Boss a vy za prvního Tormented Bosse dostanete Resplendent Spark? Aspoň si to myslím. No pak je tady Doombringer, ten taky vůbec teďka nevím takhle z hlavy co dělá. Underreal's Visage s tímhletím buildem by šla použít, ale je to lepší pro takový ty vysloveně aktivní fyzický buildy, to znamená, že jste jeli ten bleed, double swing a tak dál, taky ty standardní buildy za barba, tak by dobrá Underreal's Visage určitě byla, protože tam je spoustu lifestealů, nějaká damage redukce, no ale ten Harlequin's Crest je v tomhletom úplně někde jinde, protože tam je spousta damage redukce, teďka nějaký all staty tam jsou tuším a hlavně je tam 20% damage redukce plus 4 all skills, jo, takže úplně insane. No nicméně vidíte, že těch možností tady teda pár je a je super, že to tady existuje, že skutečně si můžete ten Uber Unique takhle vytvořit. Já jsem teda na půl cesty teďka a stojí 50 milionů ještě, tak je docela dobrý říct, takže k tomu já se časem dostanu a když budu mít trošičku volno, protože nevím, jak mi to teďka bude vycházet časově, samozřejmě se snažím každý den hrát, natáčet, tak ale pokud bych měl třeba někde půl hodinky, hodinku volno, což na natáčení je málo, tak to budu dělat dál, takže si vezmu ty ostatní z těch postav, z těch buildů a budu chodit do toho Helltideu, kde postupně vlastně nafarmím u těch Iron Wolfů tu jejich reputaci a na tom maximálním levelu tak vy dostanete právě Resplendent Spark zadarmo, takže to je ta cesta, kterou já jsem se teďka vydal s tím, že díky tomu Resplendent Sparku, respektive tomu Uber Uniku, který z toho potom postavím, tak budu mít teoreticky šanci i solo dát porazit tu Lilith nebo nějakýho jinýho z těch Tormented bossů, který jsou potřebný k tomu, abych měl splněnou tu Seasonal Journey. Takže to je vlastně takový ten plán ještě do konce týdatý sezóny a pak uvidíme, co dál. Sezóna 5 bude kratší, uvidíme, musíme doufat. Přátelé, pro dnešek je to všechno, pokud máte nějaké dotazy, připomínky, přání a samozřejmě nějakou zpětnou vazbu k tomu, jaký předměty používám a jak používám třeba jednotlivý aspekty, tak mi napište, jsem s nima, každá rada dobrá, protože jak říkám, nesleduju žádný nějaký extra jako buildy, OP a tak podobně, takže jenom potřebuji vědět, jak ty věci fungují, abych se na základě toho pak mohl rozmyslet, jestli je to dobrý pro mě nebo ne. No, to je vše, takže děkuji za pozornost, uvidíme se zase za pár dnů, do té doby se mějte krásně, nezapomeňte někomu říct, že máte rádi a já tady na vás budu zase čekat. Tak ahoj.